Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Tak, dámy a pánové, už bychom měli být spojeni s VK a také s Vítkem. Takže pánové, zkouška, jak se slyšíme? Ahoj Martine, zdravím tě, zdravím všechny posluchače, dámy, pány i ostatní pohlaví, která nás třeba poslouchají, ať se jedná o gender fluid, anebo o další pohlaví, abychom byli politicky korektní, i když jsme politicky nekorektní rádio, takže zdravím všechny, od mikrofonu zdraví Vítek, přeju krásný páteční večer, doufejme, že pro vás bude o to příjemnější, když ho strávíte s námi. Ahoj Martine a ahoj i VK. Ahoj Vítku, ahoj Martine, já vás opravdu zdravím všechny posluchače. Začínáme skoro, a už já bych řekl v pravidelném čase, několik minut po 7. hodině večerní, takže se pustíme do prvních témat a já vám přeji všem krásný pěkný večer. Také. Takže Vítku, VK, je to vaše. Díky Martine, my se pokusíme i ta témata zkrátit na zhruba 20 minut každé téma, protože máme 4 nebo 5 témat. 5 tady mám, ale uvidíme, jestli to poslední vůbec bude důležité v tom kontextu našeho pořadu, uvidíme. Každopádně snažíme se, nebo budeme se snažit ta témata zkrátit. Pojďme na první. Výbušné materiály z archivů ministerstva vnitra z počátku roku 1990 odhalují nové šokující informace, že utajované spisy STB o novém prezidentu Václavu Havlovi a nově dosazených politicích do vysokých funkcí po převratu byly zaletované do plechových sudů a zakopané na bezpečném místě. Dokument obsahuje rozkaz ministra vnitra Sachry k hlášení pokusu o lustraci těchto zapečetěných osob. Další uniklý dokument potvrzuje, že průvod studentů 17. listopadu přes národní třídu přímo naplánovalo vedení Svazu socialistické mládeže. O žádnou spontánní změnu trasy průvodu za svobodu se nejednalo. Samotná komunistická moc povolila podle dokumentů pochod SSM z Albertova na národní třídu. Brutální pravda o pozadí 17. listopadu 1989. VK, co přinášejí tyto tajné, dosud tajné, odtajněné dokumenty STB? No tak tyto dokumenty přináší především takový ten, řekněme, pohled nebo vhled do tehdejších událostí, které následně a posléze byly novodobou politickou mocí po roce 89 jakoby deformovány a rozmlženy do té podoby, kdy byla vyvíjena velká snaha, hlavně v 90. letech a do poloviny 90. let, o vykreslení naprosto čistého sametového, křišťálově nedotknutelného charakteru státního převratu, který takzvaně prý a údajně zorganizovali studenti na základě nějakého podnětu, jakéhosi probuzení mysli, jakéhosi naplnění tužeb něčeho, kdy studenti, z nichž většina byla členy socialistického svazu mládeže, to takové chucpe. Takže najednou takzvaně prozřeli a řekli si, když tedy byli u památníku Jana Opletala, půjdeme od tohoto památníku, půjdeme na národní třídu a půjdeme změnit režim. Takhle je to od té doby vysvětlováno v oficiálních médiích, samozřejmě je to lživý narrativ, nemá to nic společného s realitou. Proč jsou ty dokumenty, které v tom článku v neděli, které byly vlastně námi publikované, proč jsou takovým způsobem zásadní, klíčové a důležité? Ten první dokument, ten vlastně, ve kterém tehdejší předseda městského, tedy městské vysokoškolské rady SSM v Praze, pan, nebo tedy vlastně soudruh Jiří Jaskmanický, uvádí, nebo respektive uvádí v dokumentu, v dopisu, který je žádostí SSM, je žádost, tato žádost je adresována odboru vnitřních věcí okresního národního výboru Praha 2. Je to žádost o povolení demonstrace u příležitosti 50. výročí 17. listopadu. A Jiří Jaskmanický tam píše, že
tady cituji, vážení soudruzi, žádáme vás o povolení pietního aktu spojeného s průvodem dne 17. listopadu 89 v 16 hodin. Pietní akt se uskuteční před hlavovým patologicko-anatomickým ústavem. Po jeho skončení se uskuteční pochod po cestě pohřbu Jana Opletala a dále pak na Vyšehrad, kde budou položeny květiny a státní hnou akce ukončena. To znamená, že tehdejší předák, předseda MVR SSM v Praze, pan Jiří Jaskmanický, 11. listopadu, kdy tato žádost na ONV byla adresována, to znamená 6 dní před 17. listopadem, posílá tuto žádost a oznamuje soudruhům dopředu, kde se bude celé těleso demonstrantů nebo řekněme účastníků onoho studentského průvodu, to ještě nebyla demonstrace, ale je v podstatě jako průvod. Možná manifest, ne? Manifest. Manifestace, kudy vlastně bude se pohybovat, kudy půjde, aby to soudruzi věděli. Tak a teď důležitá věc. Velmi zásadní a klíčová. Už v roce 89, už v prosinci a potom v lednu a v dalších měsících si mnoho lidí, kteří mají na krku něco, čemu se říká hlava, nemají tam jenom prázdnou díru, tak si začali klást onu otázku, která z logiky a principu věci nedávala smysl. Cesta z Albertova na Národní třídu, když oni by šli, anebo oni by šli přímo řekněme z toho hřbitova nebo od toho památníku, šli by v podstatě tou cestou vyznačenou, šli by dolů na, po nábřeží, po Masarykově nábřeží a potom na Národní třídu, tak volným krokem by to, i kdyby šli hodně pomalu, hodně se vlekli, za hodinku tam jsou. Jo, déle to trvat nebude. A to by opravdu se museli vléct, doslova, jako nějaký hypokontr. Jak je tedy možné, že když tento průvod, toto obrovské manifestační těleso, když se dostalo na Národní třídu, jak je možné, že v té době byli ve všech domech, ve všech činžácích Národní třídy uzamčeny spodní dveře, spodní vchody, všechno bylo uzamčené, obšancované a v bočních ulicích stály policejní kordony se stříkačkami z Antony připravení k zásahu a tito policisté byli svoláni z celého Československa. To znamená, toto nedávalo smysl, logiku. Nikdo to nikdy nevysvětlil a ani polistopadový režim se nesnažil to nikdy jakýmkoliv způsobem vysvětlit. No, je samozřejmě nemožné, aby režim, kdyby to skutečně byl takzvaný průvod, který by vznikl z náhlého popudu mysli někde u hrobu Jana Opatala, že najednou by se ten průvod takzvaně zvrhnul a šli by na Národní třídu a došli by tam do hodinky, tak by nikdy režim nedokázal připravit výchozí pozice pro sbory SNB, které byly již v té době dopředu s veškerou technikou postaveni v postranních ulicích a měli celou Národní třídu kolem dokola kompletně obšancovat. To znamená, že tam byli a čekali tam dopředu. Úplně dopředu. Věděli, že tam přijdou ty demonstranti a čekali na ně. Všechno bylo zorganizované dopředu. Vlastně oni od 13. listopadu, protože tam je přímové razítko, věděli v předstihu 4 dnů, kudy povede průvod, kudy se vypraví. To znamená, měli 4 dny na to, aby do těch ulic, na Národní, do postranních ulic, aby tam prostě svezli kordony SMBáků z celé republiky. Kompletně. S vybavením, s technikou, úplně se vším. Nebylo v možnostech, logistických možnostech žádného režimu, ani komunistického, ani toho dnešního, aby dokázal zorganizovat přesun tolika bezpečnostních složek
během řádově jedné hodiny a zorganizovat kompletně celou národní třídu zepředu do zadu na obou stranách. To by bylo naprosto vyloučené logisticky, by to trvalo minimálně 24 hodin. I kdyby došlo k nějakému bezpečnostnímu pnutí v republice, takový zásah jeho zmanažování a zvládnutí by trvalo minimálně 24 hodin poté, co by demonstranti začali okupovat národní třídu. Dříve by to nebylo možné. To je naprosto logické. Soudruzi tohleto všechno měli dopředu připravené. To znamená, tenhle ten dokument bývalého předsedy MVR SSM Jiřího Jasmanického vlastně potvrzuje, že soudruzi věděli v předstihu 4 dnů na ONV Praha 2, kudy povede celý ten průvod. Bylo to tam jasně napsané, to znamená po cestě původního pohřbu Jana Opletala tehdy v roce 39. Takže je to tímto v podstatě jakoby odhalené, je to dané, že celá vlastně ta kauza, ta epizoda, to vykreslení mediální, řekněme, studentského vzepětí bylo vykreslováno naprosto lživě a bez jakékoliv reality, protože to bylo všechno zorganizované soudruhy úplně dopředu, v předstihu. To znamená, měla to být záminka, aby to vypadalo, že skutečně došlo k nějakému převratu, protože samozřejmě situace, která tehdy byla v republice, byla velice komplikovaná především v tom, že v celé Evropě probíhaly procesy na základě dohod mezi Spojenými státy a Sovětským svazem, především tedy na základě dohod, které vznikly během takzvaných nejvyšších summitů mezi Michailem Gorbačovem a Ronaldem Reaganem na schůzkách v Reykjavíku na Islandu a v Ženevě. To byly ty dvě vrcholné schůzky mezi Gorbačovem a Reaganem, kde se dohodli o tom, že Sovětský svaz definitivně se stáhne ze střední Evropy a de facto to bylo nastartování, byl ten spuštěný proces demise Sovětského svazu, který potom po roce 90 vyústil v rozpad Sovětského svazu. To znamená, tehdy v Československu soudruzi nevěděli na tady tu situaci reagovat, protože bylo jasné, že bez podpory Sovětského svazu se režim u moci neudrží. A ne, pozor, ne kvůli tomu, že by měli soudruzi obavy, že by lidé, obyčejní lidé z ulic, že by vyšli do demonstrací a že by řekli, už nechceme socialismus. Ne, ne, ne. Oni se báli těch výkonných kádrů uvnitř vlastní strany, uvnitř KSČ. Tam bylo velmi mohutné, silné křídlo, takzvaná nová garda okolo lidí, jako byl Vasil Mohorita, lidí, kteří představovali ono nové takzvané progresivní křídlo, jak byl Marian Čalfa, mimochodem z největších kádrů tady toho takzvaného novokomunistického křídla. A ti byli v konfrontačním postavení proti takzvané staré gardě, kterou reprezentoval tehdejší generální tajemník UVKSČ soudruh Miloš Jakeš. To znamená, to byla dvě ideová křídla, která věděla, jaká je situace ve střední Evropě, Sovětský svaz odchází ze svých pozic. A na té straně těch takzvaných novogardistů, kdybychom to tak měli nazvat, už nebyla představa budoucnosti Československa jako představa budování socialismu. Oni chtěli návrat ke kapitalismu. To znamená, to byl jejich plán. Už se nepočítalo vůbec s budováním socialismu a nepočítalo se s oživením takzvaných ideálů pražského jara 68. Protože situace byla někde jinde. Už nebylo potřeba v té chvíli, v roce 89, dělat kroky salámovou metodou, které byly připravovány a chystány v roce 69 a v nás tehdejší Dubčekovou vládou, znamená Dubček a jeho vláda, plánovali, řekněme, tyto
demokratizační procesy provádět postupně onou salámovou metodou, tak, aby ta socialistická společnost se postupně transformovala do společnosti kapitalistické, ale tak, aby proti tomu nevznikl odpor především Národní fronty a odpor lidových milicí. To znamená onoho, řekněme, mocenského křídla uvnitř KSČ, které bylo na straně takzvané staré gardy. To znamená, to oni si nemohli ještě v roce 68 dovolit, ale v roce 89 byla jiná situace. Sovětský svaz procházel procesem mocenské a silové demise v celé Evropě, začal se stahovat a tito novogardisté věděli a chápali, že stará garda končí. Nikdo už jí nepřijde na pomoc. Ze sovětských vojsk, ze sovětské moci, z Moskvy, nikdo. To znamená, v roce 89 a v prvních měsících roku 90 už se nemusela používat salámová metoda. Mohlo se tupnout na plyn úplně, kompletně a mohlo se začít budovat tvrdý americký kapitalismus. To je ten zásadní model, který vlastně liší rok 89 od roku 68. A je to i důvod, proč musel být odstraněn Alexander Dubček na dálnici tehdy. Samozřejmě to byla práce tajných služeb. Jeho smrt je zcela jednoznačně, protože on byl představitelem té původní, řekněme, socialistické gardy, kdy byla snaha budovat něco, čemu se říkalo ještě v roce 68 jako socialismus s takzvanou lidskou tváří. To už v roce 89 nebylo dovoleno, nebylo přepuštěno, protože společnost se posunula někam úplně jinam. To znamená, byli za těch 20 let od roku 69 do roku 89 připraveni noví kádři, kteří již reflektovali novou situaci ve světě a především ve střední Evropě. To znamená, že ten dokument ukazuje, že soudruzi potřebovali schodit komunistický režim a vládu, řekněme, oné staré gardy v Československu způsobem, aby to nevedlo k zapojení lidových milicí a nedošlo k vypuknutí války nebo občanské války mezi skupinami, řekněme, tehdejší moci, to znamená mezi novou a starou gardou. Jistě víte z těch dokumentárních podkladů, pokud studujete, jste se zajímali o roku 89, tak tehdejší vlastně vedení UVKSČ si zahrávalo s myšlenkou nasazení lidových milicí na potlačení 17. listopadu, ale nakonec k tomu nebylo přikročeno, protože si všichni sedli a řekli si, no, nasazení lidových milicí by znamenalo vyhlášení války lidu, o který se vlastně opírá komunistická strana. To znamená, ve chvíli, kdy se KSČ postaví proti lidu, ztrácí veškerý mandát na vedoucí úlohu strany. Situace byla neřešitelná a proto se vedení strany rozhodlo, že rezignuje. Došlo ke zrušení článku ústavy o vedoucí úloze KSČ, no a zbytek znáte z historie. Takže v té chvíli a v tom momentu zvítězila nová garda, no a ta už samozřejmě nepočítala s budováním socialismu. Lidé okolo Mariana Čalfy a okolo těchto lidí už viděli republiku úplně někde v jiných souvislostech. Proto byli chystáni i kádři, jako byl Václav Havel a další, kteří měli plnit ony role loutek a marionet v těch nejvyšších pozicích a měli garantovat, že nikdo, kdo bude nový u moci, se nebude snažit vypořádávat se z minulosti. To znamená provádět procesy, provádět nějaké soudní monster útoky proti představitelům minulého režimu, protože to všichni byli samozřejmě komunisté.
A tito lidé se samozřejmě báli, že pokud by přišli k moci opravdu skuteční, řekněme, vlastenci, skuteční lidé a národovci, kteří trpěli za komunistu, to znamená, byli by to ti skuteční disidenti, pokud takhle si to můžete představit, nikoliv ti nastrojení disidenti, ale skuteční disidenti, jako byl například Miroslav Dolejší nebo pan Vonka a další, někteří, kteří zemřeli v komunistických kriminálech, tak samozřejmě ty by se na to dívali úplně jinak. Ti by chtěli potrestat představitele předchozího režimu. Ale to nebylo připuštěno, to nebylo dovoleno. No a co se týče druhého dokumentu, to znamená dokumentu, kde tehdejší polistopadový ministr vnitra Richard Sachar nařizuje v podstatě stažení všech dokumentů, které se týkají představitelů nového režimu, polistopadového režimu, ze všech archivů STB a jejich zapečetění do plechových obalů, jak tady je to v tom dokumentu nadepsáno, to znamená umístění do zapečetěných obalů, tak to znamená, že už tehdy byly připravovány kroky k tomu, aby zmizely veškeré podklady a důkazy o tom, že po roce 89 byla nastavena vláda lži. To znamená, byly to připraveni kádři, připraveni STB, kteří byli instalováni do nejvyšších funkcí po roce 89. My jsme přinesli v minulosti dokument, že KGB vedla samozřejmě na Václava Havla svodku ve speciálním archivu, které měla vlastně pražská rezidentura KGB, svodka Chudožník K1, to byla svodka vedená KGB na Václava Havla. No samozřejmě, ale pozor, tyto svodky byly vždycky v nějaké součinnosti s jinými operativními doklady, které vedla československá STB. To znamená, že všechny tyto informace, které byly v archivech STB, tak byly rozkazem Richarda Sachra v dubnu 1990 byly zapečetěny, no samozřejmě do sudů plechového balitu. To je klasika, to znamená, konec konců i sovětská armáda to tak dělala, když potřebovala některé dokumenty narychlo se jich zbavit, tak do plechových sudů, které byly zaletovány samozřejmě a pohřbeny, zakopány do země na známém místě, případně schovány do nějakých podzemních prostor, které jsou jenom velice těžko přístupné, to znamená většinou jsou to nějaké staré doly, které už se nepoužívají, jsou zasypané, zazděné a tak dále a tak dále. Takže pokud bychom měli tady to první téma ukončit a uzavřít, tak vidíme, že dokumenty, které se postupně dostávají na veřejnost 30 let po sametové revoluci, spíš po kabátovém převratu, tak ukazují, že všechno to, co je nám vlastně vyprávěno o roce 89 po roce 89, tak jsou de facto fikce. To znamená, jsou to informace, které mají vykreslit historii nepravdivě a mají zamlčet skutečnost, že se nejednalo naprosto o žádnou revoluci, ale o reinstalaci a předání moci předem připraveným kádrům, jejichž výcvik zajišťoval tehdejší režim a pod kuratelou státní bezpečnosti. To znamená, nemůžete se dnes divit, že po 30 letech je ve společnosti něco, čemu by se řekla oním Havlovým výrokem blbá nálada, ale ne v tom smyslu, jako říkal Havel na přelomu tisíciletí, ale všechny ty procesy a důsledky, které vycházejí z toho, že k moci a u moci jsou stále ti staří provaření politici, to znamená v zákulisí neustále politika je prosazována takovým způsobem, že tam nikde nenajdete žádné vlastenecké zájmy. Vůbec nikde, protože jsou to stále kádři, kteří vycházejí z onoho kabátového převratu v roce 89. Všichni ti kádři tam stále jsou u moci. A konec konců premiér je asi toho nejlepším příkladem. To znamená někdo, a konec konců takovým příkladem je samozřejmě Miloš Zeman, protože také, že pracoval
prognostickém ústavu a byl potom vyhozen a tak dále, ale ta zapojenost, kádrová propojenost je tam velice zásadní a klíčová v tomhletom ohledu, že nikdo se nedostal k moci v roce 89, kdo takzvaně nebyl dopředu připraven a zasvěcen. A o tom psal konec konců Miroslav Dolejší ve své knize. To by bylo nošení dříví do lesa. Všichni víte, že z jakého důvodu, proč třeba paní Šabatová se stala ombudsmankou, proč měl takovou velkou roli Michal Kocáb na odsunu sovětských vojsk, proč všechny tyto procesy, například Otokar Motejl, proč měl takové významné postavení, proč se vlastně celá ta nová garnitura po roce 89 skládala pouze z lidí, kteří mají a kteří dodnes mají židovský původ. To je samozřejmě to největší tajemství, o kterém jako první psal právě Miroslav Dolejší. Miroslav Dolejší, disident, který přinesl vlastně už v roce nebo po roce 90 všechny tyto informace do své knihy a ve své knize Analýza 17. listopadu. Už tehdy, to znamená, úplně rozebral pozadí tehdejšího 17. listopadu. To, co tehdy neprobral, nebo ani nemohlo do té knihy přiložit, tak to jsou právě ty dokumenty, které teď po 30 letech postupně začínají unikat na veřejnost, které pouze potvrzují to, o čem on psal počátkem 90. let. Takže takhle bychom to uzavřeli a pustíme se do dalšího tématu. Chtěl jsem se VK zeptat, máme 8 hodin, dáme písničku, anebo vzhledem k... Pojedeme. Primaci těch témat, pojedeme do 9. Tak fajn, máme na každé téma zhruba 20 minut, protože tady máme e-shopík za 400 milionů korun, potom tady máme koronavirus, a potom ještě vývoj kauzy ohledně Evropského parlamentu. Takže dáme nejdřív Kremlíka. E-shop na české dálniční známky za 400 milionů korun předražený vůbec nebyl. Tajná nahrávka Vladimíra Kremlíka odhaluje, že celý systém má poskytovat BIS platformu pro sledování a snímání obličejů řidičů a spolujezdců na předních sedadlech ve všech projíždějících autech na českých dálnicích v reálném čase. Všechno to má být streamované ve vysokém HD rozlišení, nároky na úložné nosiče nebo respektive úložné datové nosiče budou gigantické, stejně tak jako nároky na datovou infrastrukturu. Vůbec tak nešlo tady o shopping, prodej známek, ale o mamutí sledovací systém. Podle specifikací BIS anebo CIA, proč chtěli bizoni VK takový mamutí špiclovací systém? Protože jsme včera ve čtvrtek zaznamenali konaný bezpečnostní výbor, kde dokonce mistr Koudelka vysvětloval poslancům, že vůbec nešlo o takovéto šmírování, poslanci se nechali uchlácholit a svorně unizono do médií vypouštěli damage control k likvidaci škod, že nešlo o žádné špiclování. Ovšem z odtajněné nahrávky prostorového odposlechu exministra dopravy Vladimíra Kremlíka vyplývá něco daleko obludnějšího. Takže se zkusme řídit fakty a ne žvatláním poslanců, kteří se zřejmě snaží zamlžit neskutečný skandál. O co tady šlo? No, tu nahrávku samozřejmě získal redaktor Seznam zprávy Janek Kroupa. Je otázkou, odkud tu nahrávku získal, jestli získal přímo od pana Kremlíka nebo z nějakého jiného zdroje. To můžeme jenom spekulovat. Každopádně ta nahrávka je klíčová v tom, že odhaluje skutečnou pravdu. Tyto nahrávky jsou totiž nespochybnitelné. Na těch nahrávkách totiž slyšíte, o co se ve skutečnosti jedná. Když se nad tím zamyslíte, a kdokoliv se nad tím zamyslí. Co je to webový shop na prodej elektronických známek? To je jednoduchá webová aplikace, kterou vám naprogramuje i student. Naprosto jednoduchá záležitost. Jediné, co tam musí být zajištěno, je, že to prodejní místo, ten prodejní web, musí být napojený na nějakou centrální databázi, která bude napojená na kamerový systém. To znamená, jakým způsobem se ty kamery napojí na ten systém. No tohle to, prosím vás, ti programátoři neřeší. To už je dávno vyřešené hotovými, připravenými programovými moduly, které dodávají výrobci kamer. To znamená, tohle to všechno už je dopředu připravené.
všechny tady to zařízení, tady ty kamery obsahují takzvané programovací rozhraní API, API. A skrze toto API potom vývojáři provádějí napojení jednotlivých funkcí z koncového rozhraní, což je nějaký web, na danou infrastrukturu těchto kamer a sběrnou databázi. To znamená, to je zakázka, pokud to vezmeme, že by to dělala nějaká firma, to je zakázka v řádech jednotek milionů korun. Jo, abychom byli v číslech, v reálných číslech, můžeme mluvit o 5 milionech a tak dále. Reálná zakázka. A proč? Někdo by řekl, jo, to bych dokázal naprogramovat třeba za 50 tisíc, za 100 tisíc, proč 5 milionů. No musíte si uvědomit, že pokud to budete dělat jako firma, tak musíte odvádět daně. Musíte odvádět zaměstnance, sociální, zdravotní. Kápete? Takže to jako si nemyslete, že když to děláte jako takzvaně někdo to dělá hobby, tak to dělá za lacino, ale když to dáte firmě, ta firma samozřejmě nemá jenom nějaké vzdušné náklady, ale má velké náklady na odvody a tak dále. To znamená, ta firma musí všechno poplatit, aby mohla fungovat. Takže takových 5 milionů by ta zakázka vzala. Ale to by bylo normální číslo. Jenže, proč 400 milionů? No, někdo si může říct tohleto. Někdo si řekne, oni jsou tam tak nenažraní. To znamená, chtějí na tom vytřískat tolik peněz, že chtějí podojit stát o 400 milionů a myslí si, že nikdo na to nepřijde. To znamená, to taková ta typická, klasická představa lidí, kteří do toho nevidí, to znamená, chtěli se napalit, jsou to všichni zloději, chtěli okrást nebohý, chudý český stát, 400 milionů a to je dobře, že ten Kremlík vypadnul, to je dobře, že ho vyhodili, on chtěl okrást české občany. Dokonce se k tomu připojila i SPD. To znamená to vystoupení zase znovu, to znamená jakož nepředražená zakázka a tak dále a tak dále, aniž by si zjistili skutečné jako podklady k tomu, ale to je něco jiného. Zkrátka. Oni třeba nevěděli VK, protože předtím to ještě nebylo uveřejněné a bylo to i v režimu utajení ten zákon, tak oni třeba ještě tehdy nevěděli, jo? Vítku, pozor, tohle to je něco jiného. Pokud nějaký web, který prostě je hobby web, napíše z fleku, my máme jasno, jsou to zloději, tak je to něco jiného, jo? Protože ten web prostě je zájmový, tam můžou napsat cokoliv. Ale politická strana má zodpovědnost a nemůže vypouštět neověřené informace. Stejně jako seriózní zpravodajský server nemůže vypouštět neověřené informace. To je přesně to, proč oni potom na nás třeba někdo potom útočí a neustále se stává potom terčem, například Alternativa se stává terčem, že ano, to tam nebylo ozdrojované, oni si to neověřili a tak dále a tak dále a tak dále. To znamená, tohle je velice nebezpečná záležitost. Ale aby jsme se dostali k meritu věci. Předražená zakázka za 400 milionů by bylo opravdu velké chucpe a to i na poměry České republiky. Co ta nahrávka odhaluje? Odhaluje tam skutečnost, že těch 400 milionů bylo koncipováno na dvě hlavní věci. 100 milionů na vytvoření systému, který bude 24 hodin denně, 365 dní v roce sledovat v reálném čase na všech nájezdech a sjezdech ze všech českých dálnic, všechna osobní auta a bude zaznamenávat všechny poznávací značky a všechny fotografie čelního nákresu nebo řekněme čelního profilu vozu a to ve vysokém rozlišení, přičemž důraz a požadavek BIS k tomuto projektu zněl, že musí být vidět obličeje vepředu na místě řidiče a spolujezdce. Ve vysokém rozlišení, aby obličeje tam byly vidět. No, někdo si teď řekne, že čím se to mění, nebo čím se to liší od toho původního konceptu jenom čistě sledování nějakých značek. No, je to velký rozdíl. Protože pokud
má být ukládána a vytvářena obrovská databáze všech projíždějících aut. 24 hodin denně. Na všech dálnicích České republiky, na všech nájezdech a sjezdech. A tato databáze má být prohledávatelná skrze rozhraní, které v onom požadavku předložila BIS, to znamená jménem Michala Koudelky, tak to znamená, že takové softwarové a technologické řešení bude stát 100 milionů korun. A pokud si někdo položí onu otázku, jestli fakt by to stálo 100 milionů korun, tak já říkám, že ta částka by možná ještě ani na to nestačila, na tu realizaci. Protože naprogramování takového sledovacího systému znamená vytvořit obrovské, mohutné úložiště, které by čítalo stovky, respektive, no, řekněme, raději spíš tisíce a tisíce terabajtů úložného prostoru někde na serverech České republice. A za druhé, vyžadovalo by to obrovský datový tok, který by proudil ze všech kamer, ze všech dálnic, 24 hodin denně do nějakého sběrného místa. To sběrné místo by muselo mít teoreticky tak obrovskou propustnost, že by se muselo rovnat nějakému skutečně výkonnému datacentru na úrovni serveru společnosti Amazon, na úrovni datových, mohutných, masivních serverových farem Google a tak dále. Z hlediska ochrany osobních údajů podle zákonu České republiky ovšem není možné takovou aplikaci hostovat v zahraničí. Nelze nakoupit cloudový prostor u Amazonu, nebo není možné nakoupit cloud nějaké firmy, která působí globálně po celém světě, takzvaně má cloudové servery po celé planetě. Není to možné. Ta data podle zákona musí být chráněna a umístěna na území České republiky. To znamená, že zhotovitel takového technologického řešení by musel někde zajistit obrovské a dedikované datace. To je právě těch 100 milionů. A obávám se, že jestli by to vůbec ještě stačilo. No a těch zbývajících 300 milionů, to je rozpočet provozu právě tohoto mohutného technologického celku, včetně těchto datacenter a obrovských nákladů na provoz a na výpočetní techniku na další 4 roky. To znamená, to vůbec není předražená zakázka. Vůbec ne. Naopak, já jsem tady to probíral s administrátorem a on řekl, že se mu to zdá tak jako a lehce na hraně podfinancování. A to naprosto reálně, protože když tohleto zkrátka úplně mění situaci, chápete? Jenže co se stalo? Ono se to dostalo na veřejnost. Ono to probublalo. No a co se stalo? Kontrolní otázka. Nikdo se k tomu nechce hlásit. Ale pozor, někdo musí nést odpovědnost. Je třeba to takzvaně zamést. A jak se to udělá? No udělá se to tak, že se najde obětní beránek. Tím beránkem se stal pan Vladimír Kremlík. To znamená, byla mu nasazena hlava, psí hlava, aby byl vykreslen jako neschopný minister, nebo ne neschopný, dokonce, aby tam byl takový ten nátěr korupčníka, že něco chtěl někomu někam odklonit a tak dále, aby si to takzvaně národ myslel a my ho odvoláme, vláda bude mít čistý štít, to znamená, my ho dáme pryč, tohle to všichni na to zapomenou, bude to pryč. No, jenže Vladimír Kremlík zřejmě, já předpokládám, že to byla jeho nahrávka, kterou on si pořídil a poskytl Janku Kroupovi, on se takzvaně zabezpečil, aby měl důkaz. To znamená, aby se ukázalo, že to nebyla nějaká odkloněná zakázka, ale to byla zakázka, která měla úplně jinou úlohu. Byla to zakázka na masivní 24-hodinové sledování občanů České republiky, jmenovitě a potažmo všech řidičů osobních automobilů používajících dálniční a rychlostní úseky na území České republiky,
špehování 24 hodin 365 dní v roce. A cenovka za takový systém ve výši necelé půl miliardy korun za 400 milionů je naprosto odpovídající, dokonce možná ještě lehce podhodnocená. Chápete? A co udělal bezpečnostní výbor, jak jste říkal před chvíli? No samozřejmě to zametli to pod koberec. Pod koberec! A co já bych očekával? Co bychom my na alternativě Vítku asi tak očekávali? Kontrolní otázky. Politicky to využít. Vlastenecká strana. O sobě tvrdí. SPD. Mohla by si na tom nahrát politické body, že by to rozmázla, že by šla po krku. Že by říkala, tak vy jste chtěli sledovat a pořádně by se to rozmázlo. Navrhnutí vyšetřovací komise. Například v poslanecké sněmovně vyšetřili, jak teda to bylo, kdo přišel s nápadem sledovat občany České republiky, jak to, že 400 milionů, kdo dal požadavek na vysoké HD rozlišení těchto fotografií, aby byly vidět i obličeje, kde to je zaznamenané, kdo dal ten požadavek z BIS. A ono by se ukázalo, byl to požadavek od Michala Koudelky nebo od nějakého jeho náměstka. Kdo chtěl sledovat občany České republiky a SPD by si mohla takzvaně udělat opět mediální antré. Mohla by to rozmáznout, tvrdě to rozmáznout, roztřísknout to způsobem, že by si nahnala volební body. Jenže SPD to nedělá. Drží basu se systémovými stranami. Drží basu se všemi těmi velkými kluky, kteří spolu mluví. Takže se nemůže potom SPD divit, že má ty volební preference, jaké má. Dneska ten nový průzkum ukázal, že SPD by se vůbec nedostala už do poslanecké sněmovny. 4%. Poslední průzkum CVVE. To je výsledek politiky. Dámy a pánové. Několikrát já jsem tady dával rady SPD, jakým způsobem by si mohla udělat mediální antré. Zlepšit si pověst mezi skutečnými vlastenci. To znamená pořádně mediálně využít nějaké vhodné téma, které se naskytne, nějaké vhodné, silné, mohutné téma a využít ho. Špehování celého národa, mluvím k vedení SPD, jedním z nejvýbušnějších témat, které byste měli použít. A ne, aby bezpečnostní výbor, ve kterém máte svého předsedu, aby přijímal taková ta podkobercová ujištění, že my to takhle řekneme, to tak nebylo myšleno. Míša Koudelka přijde, on to vysvětlí a my mu to odsouhlasíme. A ne, jsou to dezinformace těch proruských serverů, kteří něco šíří, těm nevěřte, věřte nám, řekne Míša Koudelka. A strana, která by měla tohleto rozmáznout, tak místo toho nedělá nic. No, to je další příklad. No a potom se nemůžete divit, že ztrácíte důvěru poslanců na alternativě. Poslanců. Voličů na alternativě. K tomu se hned brzy dostaneme, k těm poslancům. SPD. Za chvíli. Ale znovu se ukazuje, že tenhle ten projekt na sledování všech občanů a všech řidičů na dálnicích je jenom potvrzením toho, jakým způsobem se utahují ve společnosti šrouby. To znamená, že máte nějakou politickou reprezentaci v parlamentu a očekávali byste, že když novináři odhalí takovou skutečnost, že BIS si dala zakázku, že chce fotit všechny čelní profily automobilů ve vysokém rozlišení tak, aby byly vidět i obličeje za sklem, nebo za skly, předními skly, tak to znamená, že společnost se takzvaně orwellizuje. No a orwellizace společnosti by měla být hlavním tím červeným hadrem, který vyburcuje k nějaké aktivitě alternativní strany anebo strany, které se zaštiťují alternativními voliči.
Já jsem zaregistroval tiskové prohlášení a jasný postoj zatím jenom od jedné strany, od Národní demokracie Adama Bartoše, kteří vydali jasné stanovisko, že odmítají tyto procesy, odmítají sledování a špehování občanů na dálnicích a tak dále a tak dále. A abych tedy to vzal do jedné roviny, stejné stanovisko jsem našel i na serveru SPD, takže abych jim nekřivdil, takže mají to tam také, ale bohužel mezi třeba Národní demokracií a SPD je jeden zásadní obrovský rozdíl. SPD má poslanecké mandáty. Národní demokracie má jenom své podporovatele a příznivce a členy samozřejmě, ale bez jakéhokoliv mandátu. A to platí i o Alianci národních sil a platí to o dělnické straně a o dalších alternativních stranách. Nemají zastoupení v parlamentu. Takže SPD má obrovskou zodpovědnost za hlasy všech alternativních voličů. Oni tam nejsou jenom za voliče SPD, oni jsou tam i za voliče alternativy jako takové, i když nepřímo, i když ti lidé nevolili, ale nepřímo. To znamená, toto téma by se mělo jasně a zásadně využít. No a vidíte, že téma sledování obyvatelstva by mělo být nějakým zásadním klíčovým nástrojem jakéhokoliv politického a národně ukotveného subjektu. A jenom se pouze ukazuje, že jakmile dáte někomu funkci, tak je spokojený a mlčí a drží krok. To znamená, mluvím o lidech třeba bezpečnostním výboru a tak dále, a tak dále. Víte, o kterých lidech hovořím. To je problém, řekněme, ve všech těchto takzvaně davoelitářských systémech řízení, že je mnoho povolaných, málo vyvolených, to znamená, platí ono pěkinovské, že nejsou kádry. To bychom tady mohli mluvit neustále do kolečka, do kola a nikam bychom se vůbec neposunuli. To znamená, znovu můžu dávat nějakou výzvu, aby například někteří poslanci, a nejsou to jenom poslanci SPD, jsou to někteří nezařazení poslanci, bývalí členové SPD, kterým já bych jakoby takhle mohl vyslat signál, aby třeba iniciovali poslanecké sněmovně zřízení vyšetřovací komise k celé této kauze v uvozovkách předraženého e-shopu. Aby se ukázalo, aby se prošetřilo, kdo tedy z BIS tam dával ten požadavek, který by opravdu zvedl cenu celého projektu na 400 milionů, to znamená to sledování a to vysoké rozlišení všech těch aut a tak dále a vyhledávání v reálném čase pro agenty BIS, aby do dvou minut, aby byla ta fotografie z databáze vytažena. Do dvou minut, to znamená, aby to někdo vysvětlil, aby to vyšetřil, kdo teda dal tu zakázku. Nebo ne zakázku, ten požadavek z BIS na tyto parametry, které ukazují a jednoznačně prokazují zájem o špehování obyvatelstva. Všech řidičů, kdo to tam dal, aby se to prošetřil. Takže my si počkáme, uvidíme, jestli někdo z poslanců přijde s takovým podnětem na vyšetření, jak je možné, nebo o co se vůbec BIS snažila. A já se jenom bojím jedné věci, že BIS se odvolá na utajované skutečnosti a nebude to moci být projednáváno v poslanecké sněmovně a probere to jenom zase znova. A kdo? Zase jenom za uzavřenými dveřmi bezpečnostní výbor, jehož předseda jeden z poslanců SPD. Tím je to dané. To si můžete dát facku sami sobě, třísknout se do hlavy a říct si bdím či sním. No, takhle bychom to mohli dál rozebírat. Nemám z toho vůbec žádnou radost. Není tam nikdo, kdo by se nějakým způsobem v této věci angažoval. Zatím uvidíme, jestli v následujících dnech se k tomu někdo odhodlá. My stále sledujeme samozřejmě situaci v Evropském parlamentu, máme tam zpravodaje, takže důsledně sledujeme, ale uvidíme, jestli se posune něco ve věci zrušení zákazu vystavování státních vlajek v Evropském parlamentu. To budeme velice pečlivě sledovat, protože nějaké partizánské vystavování vlaječek ad hoc neřeší vůbec žádnou situaci, protože to je symbol
Je to symbol likvidace národních států a někdo by se toho měl ujmout onoho boje a zvednout onu pochodeň vlasteneckých národních stran, které jsou v Evropském parlamentu. To znamená tady, aby zase někdo neřekl, teď nemluvíme o poslancích, dvou poslancích SPD, já teď mluvím o všech těch desítkách poslanců zvolených za hnutí Marine Le Pen, za hnutí Matteo Salviniho, mluvím za poslance, nebo týká se to i poslanců Viktora Orbána a tak dále. To znamená, aby oni, když tedy minulý rok bylo tvrzeno, že vytvoří onu skupinu stran, národních stran, aby mohli takzvaně měnit Evropskou unii zevnitř, tak ať teda teď se ukážou. Jsou tam v parlamentu, tak ať něco dělají. Zatím nedali žádný podnět, dámy a pán. Nikdo se tam z nich nesloučil dohromady, nikdo nevytvořil žádné hnutí. Nic takového tam není. A sledujeme to každý den. Nic tam není takového. Žádná taková iniciativa. Všichni tam jenom sedí a dřepí. Žádná iniciativa. Nic. Takže žádné slučování vlasteneckých europoslanců s cílem něco prosadit. Ne, ne, ne. Nic takového tam není. A bohužel nic takového nevidíme ani v poslanecké sněmovně ve věci právě vyšetřování a vyšetření tady toho skandálu. To znamená, že někdo chtěl mít systém nasledování řidičů, všech řidičů a jejich spolujezdců na dálnicích České republiky. Takže to je takové téma, které by, nebo kterého by se měl minimálně někdo z poslanců v poslanecké sněmovně velice rychle ujmout. Takže takhle bych to ukončil a dali bychom prostor dalšímu volícímu, ale dalšímu tématu. Tak možná právě tím budeme pokračovat v rámci kauzy ohledně vývoje vlaječek. Jak tohle Andrej Babiš vysvětlí? Europoslankyně Dita Charanzová z Hnutí ANO zakazuje v Evropském parlamentu diskuze o odstraněných národních vlaječkách, ale dva europoslanci za SPD se nebojí a české vlajky na stolech mají. Jenomže nejde o vlajky, ale o papírové kartičky českých vlajek, které už tak nejsou vlajkami, ale právě těmi banery. Jak je to možné? Absurdní a nehorázná komedie v Evropském parlamentu tak pokračuje. A zatímco ve Štrasburku lze papírovou vlaječku opřít o stůl nebo na stůl, v Bruselu to kvůli konstrukci vlavic nejde. Minule jsme řešili situaci velmi dlouho, za jaké situace se z vlajky opravdu může stát reklamní banner, ale jaký nabrala tato aféra vývoj minulý týden a já bych to možná ještě spojil s, a nebo ne, nespojíme to s dalším tématem. Já jsem chtěl ještě se věnovat v rámci tématu přepisování dějin ohledně usnesení Evropské unie o podílu Sovětského svazu na vzniku druhé světové války a teď nově prý Češi byli spolupachateli nacistů a iniciátory plánu židovského holokaustu, který byl v protektorátu Čechy a Morava saturovaný hlubokým antisemitismem v českém národě prý. A tento skandál za bílého dne, když německé velvyslanectví v Praze a české velvyslanectví v Berlíně představili novou knihu, za jímž vznikem a propagací stojí na sudeckou otázku napojená a německou vládou financovaná neziskovka Adalbert Stifter Verein z Mnichova. To znamená, že bychom to mohli i spojit a překlenout to, nicméně vraťme se k těm vlaječkám, jaký vývoj má tato kauza tento týden? No ta kauza má především vývoj v tom, že Ivan David, pan doktor, reagoval v podstatě na můj jeden z předchozích článků no a napsal kromě jiného ve svém stanovisku takový výrok, který opravdu nás jako vyděsil, protože uvedl a napsal, že naše vystavování vlaječek totiž nepokládáme za partyzánské a o nic se zasazovat nebudeme. Řešení je na straně vedení parlamentu. Konec citace. Čeho se to týkalo, tento výrok? No ten výrok se týkal toho, že já jsem vyzval poslance SPD, nebo oba dva, tedy europoslance SPD, aby vytvořili nějakou iniciativu uvnitř Evropského parlamentu, nějaké hnutí. A bylo to směřováno právě k tomu, aby oslovili další vlastenecké poslance v tom parlamentu. Já po nich nechci nic jiného, než aby slíbili to, co sliboval Tomio Okamura minulý rok v březnu na svém webíku, kde sliboval a říkal, my jdeme kandidovat
do Evropského parlamentu, aby jsme reformovali Evropskou unii zevnitř a vytvoříme po tom, co se dostaneme do do EU, tak naši europoslanci za SPD vytvoří společnou koalici s dalšími vlasteneckými poslanci, abychom mohli naše požadavky na změnu Evropské unie zevnitř, abychom mohli prosadit. A toto není realizováno. Oni už tam budou rok a nic z toho není realizováno z tohoto slibu. Oni tam nevytvořili žádný projekt. To prostě nic takového tam zkrátka není. A právě zákaz těch vlek z dílny, kdy šéfa Evropského parlamentu Davida Sassoliho, který vydal tento příkaz na zákaz vystavování vlaječek, tak aby byla vytvořena iniciativa těchto vlasteneckých poslanců k tomu, aby byl vytvořený tlak směrem ke zrušení tohoto zákazu na celé plenární fórum. Aby to nemuselo být řešeno tak, že partizánským způsobem si jednotliví poslanci budou na tajňačku, anebo ne na tajňačku, i veřejně tam budou na protest dávat si vlaječku a každou chvíli tam přijde ten dozorce a řekne remove that flag, please, immediately. Znamená, odstraňte tu vlajku okamžitě a tak dále a ten poslanec řekne, já vám ji nedám a ten officer se nebude s ním zkrátka o tu vlajku přetahovat, ale chápete, v okamžiku, kdy tam tu vlajku nechá, tak uklízečka ji znovu vyhodí. Znamená, musí si, když skončí zasedání plenární, musí si tu vlajku vzít sebou, schovat si ji do tašky, rozmontovat ji, pokud si ji zase přinést druhý den a tak dále a tak dále. To znamená, to je partizánština. Pokud oficiálně si nemůžete tam tu vlajku nechat a děláte to proti vůli a proti rozhodnutí onoho parlamentu, tak je to partizánština, můžete to nazvat jak chcete, nebo řekněme třeba osobní postoj navzdory vedení parlamentu, nebo partizánský postoj, to je úplně jedno, to jsou prostě terminus technicus, pojmy, na kterých nezáleží, ale to není řešení přece. Řešením je vytvořit uvnitř Evropského parlamentu hnutí národovecky ukotvený vlastenců, kteří mají ty evropské mandáty, a vytvořit tlak na vedení Evropské unie, konkrétně na předsednictvo Evropského parlamentu, aby tento zákaz byl zrušen. O nic jiného jsem nežádal oba dva europoslance SPD. O nic jiného. Jenom aby se zvedli a pokusili se vytvořit tuto iniciativu. No a reakce byla tak brutálně alergická ze strany Ivana Davida, až mi to vyrazilo ne. První, co začal ve svém článku, začal zase říkat zase ty dehonestace a diskreditace a takové ty, že kdo to je pan VK a že by to mohl být asi agent BIS a tak dále a tak dále. Zase tedy útoky ad hominem. No, teď zase psali lidé, že abych to vysvětlil, co to je útok ad hominem. No to je argumentační rovina v osobní úrovni. To znamená, namísto argumentační, takzvané věcné roviny, argumentujete v osobní rovině proti někomu. Například, bavíte se o financování nějakého projektu. Já řeknu, ten projekt by měl být financován částkou 100 000 korun a druhá strana řekne, my to vidíme, že by to mělo být financováno částkou 200 000 korun. A my se mezi sebou bavíme o tom, na jakých základech a argumentech naše tvrzení vychází. To znamená, já vytáhnu nějaké podklady a řeknu, já si myslím, že to bude za 100 000 korun, protože mám tady k tomu podklady tyto. Podívej se, takhle to tady mám. A on mi řekne, no, ty to máš takhle, já to mám takhle, podívej se, já to mám tady tak. To je věcná argumentační rovina. Argumentace ad hominem je osobní argumentační rovina s cílem diskreditace a dehonestace druhého diskutujícího. To znamená, kdybych použil tento příklad, tak on řekne, ty nemáš pravdu, protože mlátíš manželku. Nebo ty nemáš pravdu, protože chlastáš. Ty nemáš pravdu, protože hulíš jak fabrika. Ty nemáš pravdu, protože smrdíš. Ty nemáš pravdu, protože seš, já nevím, vlastně zrádce. Nebo
ty nemáš pravdu, protože se mi nelíbíš. A tak dále. To jsou útoky ad hominem. Takže doufám, že už teď to každý ví, co to je. No a přesně takhle argumentují představitelé a mnozí představitelé SPD vůči našemu serveru. Zatímco já předkládám argumenty, tak oni útočí. Pan VK je anonym, je to nějaký, kdo se snaží rozvrátit jediné vlastenecké hnutí a tak dále, a tak dále. To znamená neustále útoky ad hominem. Já se chci a chtěl jsem se bavit s politiky SPD v pořadech. Tady několikrát jsme se o to snažili udělat, vyargumentovat. Oni nechtějí, oni chtějí jenom jednu věc, vědět, kdo je to pan VK, aby mohli potom na mě nadávat adresně na jednom nejmenovaném rádiu. K tomu se ještě dostane. Protože se to samozřejmě dostává i do právní roviny po pondělním pořadu. V tomto, toto pondělí, co zaznívalo na onom nejmenovaném rádiu. Takže chápete, tohle to jsou věci, kdy politici, kteří se mají snažit o prosazování onoho, řekněme, vlasteneckého tlaku uvnitř Evropské unie takovým způsobem, že když teda slibovali minulý rok, že budou reformovat Evropskou unii zevnitř, když je to samozřejmě chucpe, to je nesmysl, no, byla lež na voliče, to je jisté. Já jsem před tím varoval tolikrát a byly útoky, že pan VK, že se snaží někoho poškodit a tak dále, a tak dále. Teď to vidíte. Chápete? V téhle situaci, v téhle chvíli, když by se měla vytvořit nějaká, řekněme, parlamentní iniciativa sestavená z jednotlivých europoslanců národních vlasteneckých stran, to znamená z Francie, z Itálie, z Maďarska, z Holandska, ze Slovenska, z České republiky, to znamená všichni tyhle poslanci z národoveckých stran, by řekli, my vytvoříme iniciativu v Evropském parlamentu. A to je jedno, že nás bude jenom 120 v součtu, nebo 110. Je to pěkné číslo. Dáme to dohromady, ta čísla. A vytvoříme hnutí uvnitř parlamentu, vytvoříme iniciativu a zasadíme se o zrušení zákazu. A reakce pana doktora Davida byla, že naše vystování vlaječek už nepokládáme za partizánské a o nic se zasazovat nebudeme. Myšleno v Evropském parlamentu. No tak v tom případě tedy já říkám pánbu s námi a zlé pryč, protože v tom případě tedy neplníte to, co jste slibovali ústy svého předsedy v březnu minulého roku. Před volbami do Evropského parlamentu. Kdy jste říkali, že budete pracovat a že budete bojovat a spolupracovat se všemi dalšími alternativními poslanci Evropského parlamentu na prosazování pro národní, řekněme, těch vlasteneckých zájmů. Tato věc se zákazem vlajek je přesně jedním tím bodem a okamžikem, kde se všichni vlastenečtí europoslanci musí přece shodnout. Kdyby se jednalo o ochranu třeba unijního trhu nebo o kvalitu dvojí kvalitu potravin, tak věřím, že byste třeba shodu nenašli. Že by například, já nevím, poslanci Marine Le Pen, jako už to konec konců udělali, že by hlasovali pro zachování dvojí kvality potravin, jak se stěžovala paní Jourová, eurokomisařka, že poslanci, mimochodem, že poslanci Marine Le Pen hlasovali tenkrát v tom výboru pro zachování vlastně té dvojí kvality. No protože proč? No protože Francie je jedním z největších distributorů potravinářské produkce v Evropě spolu s Polskem, samozřejmě. Jo, že to je logické. Takže tam by se shoda nenašla na straně vlasteneckých europoslanců. Ale ve věci vlaječek, odstraňovaných vlajek, přece by museli najít společnou řeč. A tohle to není chyba jenom jakoby dvou poslanců SPD. Protože tuhle tu iniciativu by přece měli zahájit i europoslanci Marine Le Pen a pana Salviniho, nebo europoslanci Fidesz, pana Orbána, ne? By měli. Když tedy tu iniciativu nevyvolá pan David nebo pan Blaško, tak by to měli přece udělat tu iniciativu vyvolat jiní poslanci, národověční poslanci. Ne, je to tak. A ani oni, dámy a pánové, se k tomu nemají. Abychom nekritizovali jenom
SPD samozřejmě. Ani oni se k tomu nemají. To by vám něco mělo říct. Co je to? Je to neschopnost těch europoslanců? Neochota? Nebo obavy, že kdyby něco takového vytvořili, že by to třeba mělo vliv na něco, nějaké sankce a tak dále. To znamená to už je pouze spekulativní rovina. Takže já jsem neudělal nic jiného, než jsem vyzval oba dva poslance, aby se zasadili o tuto iniciativu. No a pan David napsal, že se oni zasazovat nebudou. Tím je to hotové, já se nepotřebuji o ničem dalším bavit. Mě zajímala odpověď na tuto otázku, jestli se zasadí. Ne, napsal, že se oni zasazovat nebudou. Tím je to dané. Dobře, a já děkuju za tu odpověď, samozřejmě děkuju za ní písemnou to článku a je mi to jasné. Otázkou je, jak se na to podívají voliči. Ty preference o něčem vypovídají. To znamená, co by to mělo, co by teď mělo jako přijít? No, záchranářské práce, snažit se něco zachránit. Ale to bylo na jinou diskuzi, nemáme čas, musíme se pustit do dalšího tématu. Tak, pustíme se do dalšího tématu, které tady máme na poslední, řekněme, 20 minutovku. Já teď nemůžu přesně sledovat, kolik je hodin, ale to nevadí. Pustíme se tady do toho tématu, které se týká samozřejmě Číny. Koronavirus v Číně nakazil už přes 150 tisíc lidí. Mrtvých je skoro 25 tisíc a číslo stále roste. Ten telekomunikační gigant Tencent pustil na několik hodin na web necenzurovaná čísla. Odvážný čínský novinář, totiž který prchá před čínskou policií, tak on natočil otřesné video a svědectví z nemocnic ve Wuhanu a pacienti tam leží na chodbách, dokonce i před záchody, mrtví pacienti na židlích, kteří se nedočkali v čekárně pomoci. Nakažení lidé jsou napojení na bomby s kyslíkem. Nemocnice už nemají další místo, místní samospráva nařizuje lidem domácí vězení, nikdo je v nemocnici už neošetří. Ta situace je skutečně hororová. Jak je to VK ale s tím průšvihem Tencentu, který zřejmě na vládní příkaz snižuje počty jak nakažených desetinásobně, tak mrtvých dokonce 80násobně, což je naprosto neuvěřitelné. Jak to tedy je s tím průšvihem? No, společnost Tencent je jednou z největších telekomunikačních a technologických IT společností vůbec v Číně a ona zprovoznila něco, čemu říká Epidemic Situation Tracker. To znamená sledovač epidemické situace. Jo, takhle bychom to mohli přeložit volně. No a to je aplikace, je to mobilní aplikace na mobilní telefony, na čínský operační systém, jak tedy ten nový Huawei je, to je ten Huawei Harmony. Myslím, že je ta aplikace dostupná i na čínský Android nebo na jeho otevřenou verzi androidovou, i když tam, jak říkám, ty čínské telefony mají jiné operační systémy a jinak upravené. Ale ta stránka zkrátka je tam vlastně dostupná i na tom obskurním čínském webu, tam se dostat, protože je to celé zahlcené, tam se ani nedá přes ten server dostat z Evropy. Ale zkrátka, Čína je země, kde kdo někdy byl v Číně a možná, že pokud sledujete videa pana Lukáše Codra, vývojáře počítačového, který má skvělý YouTubeový kanál Čočík, určitě se na ty videa podívejte. To je člověk, který dělá opravdu skvělá videa a ukazuje vlastně, jak se žije v Číně, respektive cestuje v Číně, ukazuje, jak se tam kupují Red Bully a tak dále a tak dále. Ale co je důležité na těch videích, že ukazuje vlastně čínskou situaci. A jeho poslední video na jeho kanálu vlastně ukazuje, jak to vypadá v Chengdu. No, Chengdu je ve střední Číně a je to město, které samozřejmě je daleko od Wuhanu, tak relativně daleko. A on vlastně, když tam nahrával to poslední video, tak tam vidíte, že on vlastně vyjde na ulici a ty ulice jsou v Chengdu úplně prázdné. Úplně. On to zdůvodňuje tím, že vlastně jsou ty novoroční prázdniny, ty čínské, to znamená, že se všichni nevrátili jako zpátky z těch dovolených a tak dále, ale stejně ukazuje tam, že tam na chodníku stojí bezpečák s termo s tím termoteploměrem nebo termokamerou
a procházejícím lidem měří teplotu čela. To znamená, že tady ty bezpečnostní opatření jsou i v Chengdu. To znamená, to je, chápete, obava Číny, že se toto roznese do nekontrolovaných rozměrů, je obrovská. To znamená, je tam snaha čínské vlády toto maximálně eliminovat. Maximálním možným způsobem rozšiřování tohoto viru. To je to, co je pozitivní. Samozřejmě. To, co je negativní, je, že z největší pravděpodobnosti, která hraničí prakticky s jistotou, můžeme říct, že čínská vláda kromě toho, že omezuje šíření viru, tak omezuje i šíření pravdivých informací o skutečných objemech nákazy. A to právě uniklo z tohoto webu Tencent. Na dobu více než 16 hodin v sobotu od 23. hodiny až do 2. dne v neděli 2. února do 16. hodiny visela na webu Tencentu z pohledu, řekněme, těch oficiálních čínských čísel neuvěřitelná čísla. Počet nakažených, to znamená těch oficiálních čísel ve srovnání vlastně s těmito čísly, ukazuje, že skutečně a opravdu nakažených je 154 tisíc. Něco přes. Počet podezření na nakažení je 79 808. Počet úspěšně vyléčených je jenom 269. A nejtragičtější a nejhrozivější číslo je počet mrtvých. 24 589. A tahle čísla na epidemickém trackeru Tencentu visela přes 16 hodin, než tedy zasáhla čínská vláda a než tam došlo k jejich sesekání čísel v poměru 10 a 80. Desetkrát méně v počtu tedy těch nakažených a 80krát méně v počtu mrtvých. To znamená, takhle obrovsky se sekáno do těch takzvaně v úvozovkách oficiálních čísel. To znamená, pojďme si to porovnat, jak vlastně vypadala ta čísla ze soboty na neděli a potom ta upravená oficiální čínská vláda. To znamená, počet nakažených podle oficiálních čísel jenom 14 446, ale skutečná čísla 154 023. Počet podezření na nakažení podle oficiálních čísel 19 544 a skutečná čísla 79 808. Počet vyléčených podle oficiálních čísel 351, ale podle skutečných čísel jenom 269. No a počet mrtvých podle oficiálních čísel jenom 304, ale podle skutečných čísel 24 589. Někdo si říká, a k tomu se musím také dostat, protože jsem dostal několik e-mailů, že co říkám na poslední pořad Valérie Pekina. Nevím, jak bych měl asi reagovat na jeho pořad. Já to tady nebudu vlastně citovat, pouze to jako zkrátím. On de facto se na to dívá jako na nějaký hoax, který má v podstatě jakoby de facto nafukovat důležitost a zákeřnost celé této věci, že to není tak důležité, že to není tak problematické. A tohle to je opravdu zásadní, já bych řekl, faul a analytický přešlap, protože tohleto v Číně je samozřejmě útok na čínský stát jednoznačně. A můžeme teď se bavit o tom, jestli je to útok, který pochází od některých tajných služeb v Číně, to znamená, je to součást vedení biologické války proti Číně, když už tedy je vedena válka ekonomická ze strany Spojených států proti Číně. A nebo jestli se jedná o nějaký únik, nějaké nákazy, která jakýmsi způsobem byla neovlivnitelná a od někud to uniklo. A teď, jestli to uniklo z potravy, poslední informace je, že nákaza byla identifikována, že pochází z netopírů, kteří se
používají v čínské gastronomii. Velmi často v té pouliční gastronomii, znamená, že to pochází z netopíru. Na člověka se to přenese a ten virus zmutuje v lidském těle, to znamená, stává se jiným, zmutovaným a tak dále a tak dále, ale ten princip té mutace vždycky vyžaduje nějaký krok, nějakou sekvenci, která není přímo úplně důsledná v tom smyslu, že by bylo možné říct opravdu, to tak bylo. Já chystám na víkend, na neděli ještě jeden článek, který vlastně ukáže, že výzkumníci z americké laboratoře zjistili zajímavou věc, že virus 2019 NCOV, což je oficiální název koronaviru, že má zajímavou charakteristiku. Útočí totiž v plicích obětí na specifický enzym, který v nejvyšší míře je přítomný pouze v čínském obyvatelstvu. Vzniká tak velmi nebezpečné podezření, že se jedná o takzvanou selektivní zbraň na vyhlazení a na použití proti specificky vyčleněnému a definovanému obyvatelstvu na biologické bázi. Jednalo by se tedy o takzvaný biological warfare, biologické válečnictví. To znamená řízení na páté priority. Já jsem k tomu dostal nějaké další informace ještě z Číny, takže k tomu chystám článek. Něco už totiž se objevilo na českých a slovenských serverech, ale jenom velice povrchně. Já k tomu mám trochu více informací a chci o tom dělat článek. Toto je velmi zásadní stopa, velmi důležitá stopa, protože to není náhoda, samozřejmě. A víte, nejhorší jako je, že se najde spousta lidí, kteří na tuto situaci vypuknutí epidemie koronaviru reagují tím nejneuvěřitelnějším způsobem, jaký jsem ještě nikdy neviděl. Naprosté popírání a denial. Lidé, kteří normálně chodí na alternativu, tak dělají neuvěřitelnou věc. Oni se v podstatě staví za oficiální čísla čínské vlády a za oficiální čísla, které uvádí Česká televize. To je něco neuvěřitelného, jako kdyby najednou lidi přestali mít logické uvažování a přestali se řídit, řekněme, faktografickými údaji, které přináší alternativa a věřili místo tomu čínské vládě a České televizi a Valerii Pěkinovi, který říká to samé, co Česká televize, co říká čínská vláda, že to je bagatelní a že není nikde žádný problém. No a tohleto je samozřejmě jeden z psychologických procesů, který je popsaný ve svodkách a ve složkách onoho známého projektu MK Ultra. Projekt CIA na kontrolu a ovládání, dálkové ovládání mysli. Takzvaná eliminace myšlení některých lidí. Znamená, když chcete u některých lidí vyvolat dálkově, třeba přes mobilní sítě, změnu jejich myšlení, dlouhodobého myšlení, tak zapnete určitou frekvenci, modulační nosnou frekvenci, třeba na mobilních sítích a lidé začnou se chovat úplně jinak. Celou dobu četli alternativu a po zapnutí těchto frekvencí najednou začnou tlumočit názory mainstreamových médií. A pijou se za ně, tlučou se za ně. A nejsou schopni to poznat, protože to nedokážou poznat. Je to neidentifikovatelný stav. No to je samozřejmě popsáno v technologii, nebo řekněme v těchto spisech MK Ultra na americké CIA. Já také o tom zase chystám takové nějaké povídání a ještě nějaké články, protože v té nové knize tam je toho velice málo. To zase nevím, koho by to zajímalo. Jo. Zase jako hluboce by to lidi tady to zajímalo, tady ta problematika. A věnovat se nějakému úzce profilovanému tématu asi není dobré. Minimálně na nějaké takové to, řekněme, profilovém pořadu, které děláme každý pátek, takže to by bylo něco na nějaké jiné vysílání a tak dále a tak dále. Ale co je důležité, že Čína se s tímto nějakým způsobem vyrovnává. Ale jakým způsobem se vyrovnává? No vyrovnává se tím, že jak jsem si přečetl včera,
tak Čína začala vyjednávat s americkými farmaceutickými firmami o nákupu amerických vakcín. Protože co se nestalo? No, americké firmy oznámily a i britské oznámily, že už mají vakcínu proti koronavě. Jako na zavolan. Chápete? No a to znamená, co to je? No zase, o čem jsme psali? Zkrátka, vytvoříte problém, chaos, problém a v zápětí nabídnete řešení. Za odpovídající finanční úhradu za to. Na vyřešení problému, který co? Který jste způsobili? Který jste vyrobili? No, to už samozřejmě nechám na vaše domyšlení. Vy jste si to dali do souvislosti. Ano, přesně takhle se to zkrátka dělá. To je klasika. A při hodnocení těchto situací musí vlastně lidé na alternativě především si dávat pozor, jestli ta fakta, informace, které přijímají, jestli je vyhodnocují pod, řekněme, normálním postupem, nebo používají k tomu, řekněme, normální prostředí vyhodnocování, anebo jejich vyhodnocování je někým na dálku ovlivňováno. To jste si možná všimli, že když třeba, nevím, vám jdou televizní reklamy a objeví se tam nějaká televizní reklama a vy najednou se zastavíte, přestanete všechno dělat a díváte se, najednou jakoby se zpomalíte a říkáte si, čím je to asi způsobeno. Ta reklama je přece stupidní, tam mě nic jako neříká, ale vy se u ní vždycky zastavíte. Jedna reklama vám nic neřekne, druhá vám nic neřekne, ta jedna vám vždycky něco řekne. Je namodulovaná přímo na vás. To znamená, jak je to možné. No, to by právě bylo na tady ty další technologické diskuze, jakým způsobem se ovlivňují frekvence v mozku dálkově. To znamená, určitá frekvence vám v mozku vytváří určité látky, které se začnou vypouštět v podstatě do mozku a začnou ovlivňovat například některé pocity, některé rozhodování. Neurální sítě vlastně jsou řízeny jak elektricky, tak i chemicky v mozku a jednotlivé cesty jsou modulovány, ale na základě různých a různě modulovaných enzymů, které se aktivují pod různými nosnými frekvencemi. To cituji jenom z dokumentu MK Ultra. To znamená, pomocí frekvenčních pásem dokážete řídit člověka, jeho mozek, jaké má uvažování, jaké má myšlení a tohle to bylo vyrobeno a vymyšleno už v 60. letech. CIA to stále zdokonaluje a pokračuje vlastně s tím projektem MK Ultra. Pokračování takzvaný MK Gong. MK Gong je v podstatě něco podobného, ale se zvukovým signálem, se zvukovým spektrem. No, MK Ultra byl na frekvence, MK Gong je zvukový signál, znamená ve zvukovém spektru, znamená zakódovat povely a signály ve zvukovém spektru. Abyste slyšeli třeba, nevím, nějaké frekvenční vlnění, kde vám vlastně najednou někdo něco říká, zabij, zabij, zlikviduj, zapal, vyhodí do povětří, skoč, nečekej, skoč, zapal a tak dále. To znamená, tyto frekvenční signály jsou používány v takzvaných psychological warfares, tak též používá CIA, americká armáda má teď vlastně snahu používat PSYOPS operace a to jsou velice nebezpečné záležitosti, které mohou být samozřejmě nasazovány ve velkých rozměrech proti obyvatelstvu a proti některým lidem a tak dále a tak dále. Proto si třeba všímáme některých věcí, že někteří představitelé například světových bank vůbec nemají mobilní telefony, vůbec je nenosí, vůbec je u sebe nemají, považují je za takzvané frekvenční zářiče a tak dále, tak dále. Možná, že vědí, co dělají. To znamená, bylo by to na jiné diskuze, ale na to nemáme čas, protože máme 20:57. Já nevím, máme 3 minuty do 21. hodiny, Vítku, tak to asi nebudeme prodlužovat. Dáme si jednu přestávku nějakých 6-7 minut a pustili bychom se potom telefonický dotazů
Co říkáš? Já jenom BK připomenu, že dokonce Evropský parlament vydal v červnu roku 2000, to znamená před 20 lety, dokument Crowd Control Technologies, to znamená technologie pro ovládání davu, kde jsou tyto záležitosti velmi precizně popsány, a tě ještě tak pošlu. To je hodně velmi zajímavé. A o něčem podobné jsme měli debatu s Rudolfem Vávrou ohledně 5G technologií a frekvenčního záření a samozřejmě i zbraní, které operují na bázi frekvenčního záření a frekvencí, různých frekvencích různého spektra, ať infra nebo ultra, protože vlastně lidské tělo funguje a myšlení vlastně je aktivováno určitými frekvencemi. To jsou prostě zjištěná fakta. Existují proto i řada dokumentů, které jsme také citovali, které máme k dispozici, takže tyto záležitosti jsou naprosto už zdokumentované. Takže to by bylo všechno, dáme si písničku a po ní dostanou slovo naši posluchači, kterými jste právě vy, kteří nás posloucháte, takže se budeme na vás těšit, na vaše otázky a potom, které budeme následně i zodpovídat. Takže VK, šéfredaktor alternativního zpravodajského serveru, Ironet.cz, pan VK je naším hostem. Od mikrofonu vás zdraví Vítek spolu s Martinem Marcikánem. Dáme si, Martine, písničku a potom budeme pokračovat dál. No, ano, ano, jsem nachystaný. Tak, dámy a pánové, už jsme jistě nachystáni, ještě vyzkoušíme spojení, tedy, jestli Vítek a pan VK, jestli nás slyší, nebo spíše to je mě, do vysílání jdeme, takže uvidíme. Halo, halo. Slyšíme se skvěle. Jo, slyšíme se fajn. Super, hned tady máme první telefon, takže svobodný vysílač, dobrý večer, můžete položit otázku. Dobrý večer, pánové, tady je MPX z Valmezu. Posledně se mi podařilo takové docela pěkné foupa. Jak jsem řekl něco o tom, že SVCS propagovalo Ditu Charanzovou. Není to pravda, já jsem se spletl, já jsem si to spletl s jinou holkou, a sice s jistou Lucí Gréne, která kandidovala do Senátu a skutečně na svobodná na SVCS, teda 17.9.2018, s ní byl rozhovor, víte, jak s ní dělá rozhovor. Takže pardon, já se tímto omlouvám, splet jsem si to, ono těch ženských v té politice moc není a těch bezvýznamných voleb nebo voleb do takových pakáren, jako je Evropský parlament a Senát, je hodně, tak mi to nějak splynulo. No, posledně jsem volal kvůli těm vlaječkám, takže nechme vlaječky vlaječkama. Můžu položit otázku panu VK, jestli mi teda slyší? V pohodě, povídejte, omluva se samozřejmě přijímá. Já bych chtěl jenom dodat, že tím, že děláme rozhovory i s poslanci ANO, protože jsme tady měli třeba Patrika Nachera, který je také v rámci ANO, hnutí ANO, tak tím nepodporujeme to hnutí. Prostě my jsme široko rozkročení a prostě podporujeme, respektive uděláme rozhovor třeba i, oni sem samozřejmě nepřijdou, ale třeba i s tou Charanzovou bych klidně udělal rozhovor. Samozřejmě bychom jí to dali sežrat. Ona sem samozřejmě nepřijde, já se jí ani divím a tohle to jo. Ale prostě tím, že děláme rozhovory, tak ty lidi nepodporujeme. To je velký mýtus, který bych chtěl říct. Ale pohodě, položte dotaz. Ok, cajk. Vás Dita Charanzová zaručeně nebude legitimizovat tím, že by se sama bavila. Takže otázka. Za chvilku budou volby na Slovensku. Můj nejoblíbenější slovenský politik, Marian Kotleba, kdyby náhodou zvítězil, možná může dostat klidně třeba i 30%, protože oficiálně mu uznávají 15%, kdyby vyhrál. A samozřejmě, že by ho sionistka Čaputová nenominovala jako premiéra, došlo by asi k nějaké, dejme tomu, politické nebo vládní krize, nebo nevím k čemu. Mohlo by tady tohle nastartovat a spustit nějaký ten spouštěcí mechanismus, který by vyvolal celou evropskou krizi a konečně by rozbil Evropskou unii. Myslí si BK, že by něco takového mohlo být možné? Tak předpínám. Jo, zdravíme do Valmezu, mějte se hezky. No, já děkuju za dotaz, hlavně děkuju teda za to, že MPK, pan MPK z Valmezu, že takhle to uvedl na správnou míru, to je správný, takhle jo, takže to taky děkuju, taky za Vítka ještě taky děkuju, to je pěkný přístup, jako jo, že se vlastně člověk omluví, to je skvělá věc. No. Tohleto, co na Slovensku se teď chystá, protože dostáváme do redakce samozřejmě spoustu e-mailů, je odkazy na videa a samozřejmě, že pan Kotleba a jeho strana mohou dostat opravdu zajímavý výsledek ve volbách. Opravdu zajímavý. Já si nemyslím, že by to bylo až tak divoké, že by volby vyhrál, ale může udělat opravdu překvapivý, zajímavý výsledek. A teď
Otázka, co by to znamenalo? No, otázkou je, jak dopadnou ostatní politické strany. Ta kampaň, která je vedena především na internetu a různě, mám videa, kde nám celou sbírku videí, co nám posílají čtenáři ze Slovenska, kde vlastně třeba Kiskova strana za lidi nebo za ludí, nebo tak to se jmenují, nebo je to hnutí, tak mají velice agresivní kampaň na internetu. Jsou tam videa, jak oni vlastně nalepují takové různé obrázky na různé nemovitosti, že jsou to prostě majetky oligarchů a že se budou znárodňovat a tak dále a půjdeme po vás, jako takhle. To znamená, to je majdanizace slovenské politiky. Kiskovo hnutí je typickým majdan projektem na Slovensku a to by bylo třeba i na zajímavou takovou analýzu, trošku hlubší, jako kde se to třeba ve slovenské společnosti na té volební scéně vlastně bere, že Slováci přestože mají vlastně tolik zkušeností s nadvládou Maďarů, historickou, tak neustále jakoby mají problém s definováním vnitřního nepřítele. Nedokážou poznat. A já si dokonce myslím, že tohle to není problém jenom na Slovensku, to je problém i v České republice, konec konců i tady v Německu, je úplně největší problém s identifikací vnitřního nepřítele, když Angela Merkel vítá migranty, kteří potom mají za cíl islamizovat celé Německo. To znamená, to je problém ve více zemích, ale já mám takový pocit, že to vlastně, o čem budou teď vlastně na Slovensku hlavně volby, tak je o výsledku onoho konceptuálního plánu nazvaného vražda Kuciak a jeho snoubek. Protože tyhle ty volby budou takzvaně účtovat to dvouleté zúročování té vraždy, nebo té dvojité vraždy. Na základě teď se ukáže, jestli takzvaná liberální fronta na Slovensku dokáže tuhletu událost přetransformovat a přetavit do volebního vítězství v nějaké podobě, ať už teda v podobě nějakého slepence, že ty liberální strany všechny, které tam mohou být v té Národní radě, že vytvoří nějakou většinu. Jestli se to jim podaří, já se obávám, že tam mají našlápnuto něčemu podobné. Jaká by potom byla pozice třeba velké strany, která by třeba měla tohleto silné ukotvení, řekněme, vlastenecké okolo pana Kotleby. Čemu by došlo? To znamená, ta strana by byla v podstatě nepohodlná pro ostatní liberální strany, ale bez té velké strany by nemohly dělat se žádné změny v Národní radě. Nemohly by se přijímat žádné třeba ústavní zákony a tak dále, byl by tam blokační mechanismus a tak dále. To znamená, teď je otázka výsledku těchto voleb, jestli se bude opakovat něco, co se v podstatě čas od času stává v některých, řekněme, i západních krajinách. To znamená, že na druhém místě je silný konkurent, se kterým nikdo nechce spolupracovat, ale nelze ho ignorovat. Bez něj se nic nepohne. No, takže tohle to může skutečně na Slovensku nastat. Já nebudu věštit z křišťálové koule, to si musíme počkat, budou někde koncem, myslím, koncem února ty volby, takže to si počkáme, ale každopádně tam je několik hned subjektů, kteří se takzvaně ukázejí o alternativní voličský elektorát. Kromě pana Kotleby je tam pan Harabin. Jsou tam některé další subjekty. Mě třeba zaujalo v poslední době, když už jsme tedy na tom Slovensku geograficky, ono rozštěpení moderátorského dua na Infovojně pan Hudio a pan Lichtner, že se rozešli a pokud tedy mám ty informace správné, když tak mě opravte, pokud je to nějaký dezinformační šum, ale znovu, to je onen typický příklad, kdy někdo dělá nějaký projekt a chce, aby ten projekt v nějakém způsobu zůstal takzvaně neutrální.
aby byl v neutrální rovině, aby byl v takzvané rovině nezávislost. A potom máte některé, řekněme, novináře, kteří cítí tu potřebu přidat se na stranu nějakého hnutí. To znamená politizace vlastního novinářského profilu. Připojení se k nějakému hnutí. I když to myslíte úplně skvěle, myslíte to úplně růžově, sluníčkově, jste o tom naprosto totálně přesvědčeni. Myslím si, že to je největší ztráta pro slovanskou alternativu. Rozpojení, že Huďo a Noro už prostě nebudou vlastně jakoby dělat tady ty pořady spolu. Myslím si, že to je velká ztráta pro slovanskou alternativu. To rozpojení. Samozřejmě pan Huďo nikam neodchází, bude na, myslím, na Kulturblogu, takže toto. Ale v tomto ohledu je vidět, že dochází k jakémusi v podstatě velkému širokospektrálnímu štěpení i na slovanské alternativě, kde se takzvaně krystalizují některé pozice. Je to to samé, co proběhlo v České republice v roce 2017, když my jako Aeronet jsme se rozhodli jít cestou nezávislosti, to znamená nepoutat se k SPD, nevytvářet mediální platformu SPD, kterou naopak si vybralo Svobodné rádio. Z nějakého důvodu, a ten důvod je samozřejmě konceptuálně, bych řekl, strategický. To znamená, já jsem přesvědčen o tom, že novináři by nikdy neměli spojovat svou práci, své projekty s nějakou konkrétní politickou stranou nebo hnutím. To z toho důvodu, že v tom okamžiku se nestáváte už novinářem, ale stáváte se nástrojem propagandy politického hnutí, politické strany. I když to myslíte dobře, jo, je to takzvaná bílá propaganda, ta dobrá, to znamená propagujete nějakou myšlenku toho hnutí, kterému věříte, ale to už není novinář. Pan Huďo je profesionál, to znamená, já věřím, že on, jo, on se bude jako usilovat o to, aby i v rámci, řekněme, třeba Kulturblogu zůstal na nějaké té pozici, řekněme, úplně jako nezávislého. Věřím, že je schopen si udržet tu pozici, ale, jak říkám, ty tlaky budou vytvářeny, protože jsou vytvářeny v České republice, nebo řekněme, na české alternativě. Dostáváme do redakce jako žádosti, zdali bychom podpořili nás, podpořte, zdali by bylo možné a tak dále, a tak dále. My to neděláme, tyhle ty věci. Ukazujeme na politiky, kteří mají nějaký náboj, to znamená, dokážou něco nabídnout. A zároveň tvrdě jdeme po těch politicích, kteří se zpronevěřují svým slibům a svým vysílaným kreditům jednotlivým voličům. To je úloha. Máme armadu dotazů, jo. No. Takže toto ukončíme. Já myslím, že jsem na to odpověděl asi jasně. Takže jestli tedy volit, nebo jestli volba pana Kotleby zamíchá nebo zamává s politickou scénou na Slovensku, já vám garantuju, no zcela jednoznačně. Pokud to bude přes 10% a bude to spíš těm 15% nebo dokonce přes, já říkám, bude se nad Tatrou se bude blízkat. To zcela jednoznačně. Ale na ten výsledek se musíme počkat, takže uvidíme. Já bych jenom doplnil, že my jako Svobodný vysílač uděláme rozhovor s kýmkoliv, kdo projeví zájem, a sami posluchači si rozhodnou, koho budou volit. My nikoho nebudeme propagovat, protěžovat. Uděláme rozhovor s kýmkoliv, protože jsme svobodný vysílač, to znamená, že u nás má kdokoliv svobodný prostor, takže tak jenom bych to dokončil. Martine, máme další hovor určitě. Ano. A omlouváme se za dlouhé čekání. Paní Lenka by měla být, jestli jsem to slyšel dobře. Dobrý večer, Svobodný vysílač, můžete. Ano, dobrý večer, já vás zdravím, Vítka, pana VK a vůbec všechno pakáš, jak nám říkají. A chtěla jsem se zeptat pana VK na základě toho všeho, co ví zatím o tom novém viru. A jestli má cenu tady v Evropě se na to nějak připravovat, myslím lidi, jak blázní s nákupem roušek, respirátorů, masek a tak dále. Případně teda, jestli by nám něco poradil, doporučil, vím, že není vševědoucí, že neví, ale prostě tak podle toho, co teďko ví, tak jaký je jeho názor.
A ještě takovou podotázku, díky tomu, že tady teda pořád jenom se mluví o tom viru nebo hodně o viru, tak třeba se úplně utlomilo téma migrace a údajně za maďarskýma hranicema už čeká 100 000 běženců a atakují to maďarskou hranici, tak jestli by pan VK věděl o tom třeba nějakou prognózu na letošní rok té migrace nebo co se teďko děje. A hlavně ten virus teda, a jestli tady v Evropě se ho musíme obávat. A taky jestli už se ví, jestli ten virus nějak dál mutuje. Jestli se ještě jako mění s tím, že by třeba se měnila průběh nemoci a tak podobně. Děkuju. Dobře, jdu poslouchat. No, já děkuju za dotaz. To je právě to, co já chci vlastně o tom pojednat v tom novém článku. To znamená, jakým způsobem tento vir nebo tyto koronaviry, co je celá skupina samozřejmě virů, nebo typ koronavirů, je velká, velká skupina těchto virových nákaz, tak systém mutování probíhá pouze v tělech specifických nositelů za specifických podmínek a v tělech, která umožňují mutaci těchto virů. To znamená způsobem, že ten virus zkrátka změní svoji strukturu, svoji RNA a tato struktura následně získá dědičnou schopnost pro své již zmutované rozvíjení. Mutace znamená, že porucha, která vznikne, se stane děditelnou. Normálně u řekněme, v uvozovkách zdravých virů je toto vyloučeno. Protože když dojde k poruše některého z virů, tak se sice poruší, to znamená má jinou strukturu, ale už se nedědí tato porucha. Aby se začala dědit ta porucha, musí dojít k některým procesům, aby se porucha, změna, tedy takzvaná mutace viru, aby se začala takzvaně kopírovat. Spolu tedy s tou poruchou. A to dochází jenom za specifických podmínek, to znamená, to vám nikdo neřekne, jestli je možné, nebo jestli v blízké době ten virus zmutuje způsobem, že bude vyvolávat ještě něco dalšího, nějaká jiná komplikovaná onemocnění. Jestli při promoření populace, například v Číně, dojde k nějaké jeho mutaci do nějaké podoby, která bude ještě mnohem brutálnější, než je v současné podobě. A co se týče rozšíření do Evropy, to je právě ta otázka toho vědeckého průzkumu, nebo v podstatě jednalo se o laboratorní v podstatě zprávu, která ukazuje, že tento koronavirus využívá a váže se v plicích nemocného člověka na enzymy, které se nacházejí především u čínského obyvatelstva. U Číňanů jmenovitě. To znamená, jsou to enzymatické látky, které podporují množení těchto koronavirů v plicích. Evropané, Afričané, Japonci, Vietnamci, tyto enzymy mají zastoupené jenom ve velmi malém množství. To znamená, toto jsou informace ze strany, řekněme, lékařské obce velmi zásadní, které ukazují, že ten virus specificky likviduje Číní nemocnými a v uvozovkách zabíjí jenom Číňa. A to je nebezpečná zpráva. Protože to odhaluje úplně jiný profil celé informace celého příběhu. To znamená, je tady podezření, že se skutečně jedná o selektivní biologickou zbraní namířenou proti čínskému obyvatelstvu. A teď otázka. Kdo by za tím mohl stát? Je to proces, projekt nějakého promoření obyvatelstva, že by zlá čínská vláda se snažila snížit populaci vlastního obyvatelstva? No, proboha, tak to snad nebudeme zacházet až takhle do takovýchto spekulativních rovin. Ale když se podíváme, jakou nenávistnou politiku vedou američtí neokoni,
na pokraji války, jednoznačně tedy války už obchodní proti Číně, a že shodou okolností najednou americké farmafirmy oznamují, že mají lék, a britská laboratoř oznámila, že má lék a tak dále. Najednou z ničeho nic, že mají. Tak to vydává skutečně takovéto podezření, jestli náhodou toto není útok proti Číně. Není to pokus o vydírání Číny, aby Čína takzvaně sklonila hlavu a za to, že dostane na látku na potlačení a na vyléčení viru, tak aby něco k něčemu přistoupil. K čemu by asi tak Čína mohla přistoupit? Co by asi tak po ní mohlo být vyžadováno? No, tak když se podíváte na to, jakým způsobem tlačí Spojené státy, aby Čína upravila svůj devizový kurz, aby takzvaně došlo k narovnání síly čínského kuanu, no, tak někomu by to mohlo už konečně dojít. To znamená, že Čína takzvaně zlobí a Čína musí být přivedena k rozumu. No a to by samozřejmě bylo na hlubší debatu, ale jak říkám, z té Číny unikají právě informace konkrétně z toho Wuhanu v tom smyslu, v tom rozměru, že uvnitř Wuhanu z některých budov je úplně zakázáno vycházet. No a jedná se o budovy vysoké věžáky, které jsou v majetku ministerstva obrany a ministerstva vnitra. Je to oblast, která je obšancovaná čínskou armádou. Uvnitř Wuhanu, mluvíme o vnitřku Wuhanu. A nikdo z těch paneláků dovnitř ani ven nesmí vycházet. Všechno je to v majetku vnitra obrany. A na čínském internetu jede obrovská divoká spekulace, co to má znamenat, co se tam nachází. A nebo naopak, co se odtamtaď nesmí dostat ven. To totiž vyvolává obrovský jeden velký otazník. Nedošlo k úniku z nějakého projektu armády? Neodnesl nějaký z zaměstnanců obrany nebo vnitra z nějakých laboratoří nějaký virus a nenakazil potom celý ten panelák, že ten panelák nebo ta skupina těch paneláků je zdrojem, tím bodem nula, odkud se rozšířil ten virus? Tohle to už jsou všechno jenom spekulace. Na to asi nenajdeme odpověď, ale každopádně to vyvolává obrovský otazník. A ten čínský novinář na tom videu, který tam tak srdnatě vlastně říká, co se děje ve Wuhanu, a natočil i videa, to jsou vidět prostřihy, jak natáčí s tou skrytou kamerou v té nemocnici ve Wuhanu, tam je to vidět. Prostě odvážný člověk, něco neuvěřitelného, že prostě přináší tyhle informace. Tak on tam sám přímo tvrdí vlastními slovy, že lidé se nedostanou prostě do nemocnice, protože nejezdí městská doprava, tohleto nedostanou se, musí se pěšky nebo na kole, jo, tohleto. Ale že někteří lidé, že v některých oblastech se vůbec ani nesmí právě vycházet z baráku, z těch domů. To znamená, i on to potvrdil, že na některých místech ve Wuhanu to je přesně takhle udělané, že je zákaz vycházení z těch budov. A ty vlastně má obšancovaná čínská armáda. To znamená, někomu by to mělo konečně dojít, ta souvislost, že něco se tam zkrátka stalo. A teď, co dělá Čína? Čína zmenšuje čísla skutečně nakažených a skutečně mrtvých. Není jasný původ, zdroj, únik. Aby to bylo ještě komplikovanější, tak Američané hlásí, máme lék na virus, Britové hlásí, my máme lék na virus, Čína to chce od nich kupovat. Co to má vůbec znamenat? No, pokud pravidlo každé laboratoře je, že když se pracuje s nějakými viry, automaticky ta laboratoř má takzvaná antiséra, antidotum, to znamená proti, to znamená, když se někdo nakazí, tak aby prostě se mohl vyléčit, znamená všechny tady ty vysoce zabezpečené laboratoře mají tyhle ty látky. Když máte látku, tak máte, můžete si vyrobit i protilátku, ale tohle to jako vypadá, jako kdyby něco se stalo, něco někde uniklo. Jediný, kdo má k tomu klíče na vyléčení, tak jsou Američané a Britové. Nedává to smysl, bude třeba tu situaci podrobněji sledovat,
protože nedává smysl ani z jedné, ani z druhé strany. Mlží Čína neuvěřitelným způsobem a souvislosti, které vyplývají ze všech vlastně zjištěných nálezů a informací je, že jediným cílem a úkolem je v podstatě zamlčet skutečná čísla. A tvářit se, že vlastně Čína nic nepotřebuje, nepotřebuje žádné antivirové látky, vůbec nic, ale ve skutečnosti vyjednává s Američany a s Brity o vyřešení nějaké situace, která vznikla ve Wuhanu, přičemž armáda obšancovala baráky v majetku Ministerstva obrany a vnitra. Takže to by bylo na dlouhou diskuzi. Uvidíme, co přinesou následující dny, no a pustíme se do dalšího volajícího, pokud tedy máme na to. Máme, konečně. Tak já ho vítám a zdravím, můžete položit otázku. Dobrý večer, pri telefóne Radován, Košice, Slovensko. Ja by som sa rád opýtal na názor pána VK, pretože minulý týždeň vo svojej relácii spomínal tie procesy řízení ohľadom projektu Tří moži. A proste tieto projekty nejakým spôsobom, a vlastne to aj potvrdzujú slova pána Veka, boli už aj naštartované teda na Slovensku, pretože ja som si tento týždeň všimol, istá naša slovenská veľká nemenovaná Horská banka zaplavila Slovensko plagátmi typu v hebrejčine a z voľného prekladu z hebrejčiny to znamená, bude to v poriadku. Čiže dáva takýto odkaz nám Slovákom. A v ten istý deň zaplavili knihkupectva jedna veľmi zaujímavá kniha z Izraela od Avi Joriša. A tá kniha má názov Budete inovovať. Kde sa v tej knihe prihovára nám Slovákom veľvyslanec štátu Izrael na Slovensku, hej, ktorý nám tu vysvetuje talmudský spôsob myslenia Slovákom. Vysvetuje nám, že táto kniha je odkazom pre naše Slovensko, že naša krajina má veľmi výbornú polohu v strede Európy, že táto kniha má výborné načasovanie a sa čaká na to, kedy Slovensko zažiari. Podpísal sa veľvyslanec Zvi Vapri alebo Vanri, veľvyslanec na Slovensku. Takže ja som sa chcel len opýtať, že či tie procesy sú fakt naštartované takýmto veľmi prudkým spôsobom, že sa vlastne vzdialujeme od Európskej únie, vzdialujeme sa od Merkelovej a prichádzame vlastne pod procesy žízenia takzvaného Talmudu. Hej, ale kto vie, možno nám talmudský spôsob myslenia pomôže vyhnúť sa orwellovskému spôsobu žízení. To je jedna časť otázky, ale taká menšia mini podotázka. Keďže pán Veka žije v Nemecku, či náhodou nevie, čo je s autorom knih od Michaela Morrisa, To nesmíte vedieť jednotka a To nesmíte vedieť dvojka. Ďakujem a budú poslouchať. Pozdravujem zo Slovenska. Ďakujeme. No a ja ďakujem taky za dotaz, taky zdravím na Slovensko. Já jsem rád, že tady ten dotaz přišel. No samozřejmě, že mluvil jsem o tom, myslím, minulý týden a psal jsem o tom i článek. O co vlastně, k čemu došlo po roce 2018 po kauze Kuciak a jeho snoubenky? K čemu došlo? Do funkce prezidentky byla dosazena žena, jejíž jedinou kvalifikací je zkušenost z neziskového sektoru. To znamená, bez jakýchkoliv politických zkušeností, bez diplomatických zkušeností, bez jakéhokoliv kontaktu s onou politickou realitou. To znamená, přišla od nikud, respektive ze skládky komunálního odpadu Pezinku a odtamtud vlastně přišla, tam se takzvaně udělala a byla dosazena takzvanými slovenskými kooptovanými médii, to znamená všechny ty sluníčkářské servery, všechna ta média, ji takzvaně dotlačila, mediálně protlačila ve volbách k vítězství a do funkce prezidentky. Jak po volbách, vlastně už před volbama, unikly informace, tak její kampaň a za její kampaní a z její prezidentskou volební kampaní jí pomáhal kdo? Aaron Shaviv, osobní přítel Benjamina Netanyahua, izraelského premiéra. Proto ona je zvolenou prezidentkou
takzvaného izraelského řízení. To znamená, Židé si zvolili svoji slovenskou prezidentku, dosadili si ji do procesu řízení na Slovensku. Izrael tedy vyhrál prezidentské volby na Slovensku. Takhle to můžeme přenést do této roviny. No, jenže to není všechno. Funkce prezidenta je pouze ceremoniální s nějakými výjimkami a tak dále a tak dále. Ještě třeba udělat jeden krok, aby se takzvaně rozsvítilo, nebo, jak pán říkal, rozžiarilo. Ještě jeden krok. Izrael musí k moci přivést na Slovensku ještě i premiéra. Nového premiéra. Tím premiérem, novým liberálním premiérem, má být bývalý prezident Andrej Kiska. Tak je v Izraeli naplánován. A co se stane, jakmile se stane prezidentem, tedy premiérem? Co se stane? No v tom okamžiku nejvyšší ústavní funkce, nebo první a třetí tedy, protože předseda Národní rady jako druhý, takže prezident a premiér budou kontrolováni Izraelem. Rovná se budou kontrolováni Spojenými státy. Já jsem o tom hovořil minulý týden. Buď jsou politici dnes v Evropě na straně Izraele, rovná se Spojených států, rovná se Izraele, protože mezi to si dávejte rovnítko. To znamená, kdo je pro Izrael, je pro Spojené státy a je pro jejich údernou pěst a je pro jejich projekt Trojmoří v Evropě a kdo je pro Evropskou unii, pro Brusel, je proti Izraeli a proti Spojeným státům. Takže když na Slovensku bude prezidentka a premiér na straně Izraele, bude to znamenat, že na Slovensku se začnou budovat americké vojenské základny. Ty, které už jsou v nástřelu těch uniklých dokumentů, také jsme přinesli článek minulý rok, jistě víte, letecká základna Sliač a letecká základna Malacky, ten uniklý návrh dokumentu smlouvy SOFA, tedy o umístění, ubytování a rozmístění amerických vojsk na území Slovenské republiky, ten uniklý dokument, to byla velká kauza, zkrátka je to venku takzvaně. A tohle to zkrátka bude realizováno ve chvíli, kdy bude Andrej Kiska ve funkci premiéra. To je dané, na to si můžete vsadit ve Sportce, můžete si vsadit. Tak je to dané. O to se jedná, přesně o to. No a proto jsem říkal teď před chvílí, nebo před několika minutami, že bude záležet na tom, jak dopadnou ty ostatní partaje. Jestli si bude moci takzvaně diktovat Andrej Kiska v roli premiéra, jestli si bude moci takzvaně dupat, anebo někdo mu to bude blokovat a on nebude moci dělat to, co on by chtěl. To znamená, ta povolební situace tam může vytvořit patovou situaci, kdy sice ano, může být Andrej Kiska premiérem, ale nebude moci provádět ty procesy, které potřebuje Izrael a Spojené státy provádět z pozice premiéra Slovenska. To znamená zahájení, nasunování amerických vojsk do základen na Slovensku, postupně do České republiky. Ten samý proces běží v České republice. Aleksandr Vondra, Saša Vondra na sjezdu ODS vyzval k vybudování strategické letecké základny v Mošnově na Ostravsku. To znamená, to není jenom na Slovensku. Proces Trojmoří je postupně posunován a nasunován do politik jednotlivých vlád a jednotlivých politiků ve všech zemích střední Evropy. Podívejte se Polsko, tam je hotovo. Tam je hotovo. Ano, hotovo. A když se vezme Pobaltí, to samé, úplně, tam je hotovo. To znamená, teď se pracuje na České republice, aby vznikly americké základny, pracuje se na Slovensku, aby konečně byly americké základny, Maďarsko, Bulharsko, Rumunsko v řadě, no a samozřejmě ve střednědobém horizontu, když se zadaří, když se stane nějaký zázrak menší, nemusí být velký, stačí menší, tak se objeví ty základny na Ukrajině. A když neoficiálně, tak tajně. Budou mít sice třeba ukrajinskou vlajku a budou v ní uvnitř Američani. To znamená takzvaně na tajňačku. No, to s tím mají také Američané zkušenosti v mnoha zemích.
Takže ano, já se na to dívám tady z toho pohledu, že jednoznačně prezidentka byla zvolená díky Izraeli, prezident, no, tedy premiér, nebo bývalý prezident samozřejmě má nakročeno vlastně ke stejnému výsledku, to znamená, že se nějakým způsobem stane o ním premiérem, ale já bych opravdu byl potom velice překvapen, kdyby se ukázalo, že bez Kotleby to takzvaně nepůjde. To by ano, to by vyvolalo na Slovensku velkou ústavní krizi, protože s tím by nikdo nepočítal. A bylo by potom velmi zajímavé potom sledovat, jakým způsobem by se s tím politici vyrovnali. Otázkou je, jak by takovou silnou pozici ustál samotný pan Kotleba. Protože to by mu představovalo, dávalo by mu to velkou šanci prosadit některé věci, záleželo by na politických schopnostech o tom vyjednávání, co by se podařilo prosadit, anebo by mohlo zůstat vlastně v té pozici tvrdé alternativní roviny, to znamená bez ústupku. A pokud by zvolil takovou rovinu, bez ústupku, tak za 4 roky vyhraje volby a bude premiérem. Jenže to lákání nečekat a udělat politiku a být účasten na vládě hned nějaké koalice je většinou velice silné, daleko silnější, takže to si musíme počkat. Záleží na tom opět, jestli tam bude nějaká konceptuální gramotnost, nebo tam nebude. Uvidíme, samozřejmě nemůžeme předjímat, ale musíme dát prostor dalším volajícím, protože opravdu je mnoho lidí na telefon, takže dáme prostor další. Já bych jenom připomněl lavírování s tím slovenským zlatem ve Velké Británii, přesně jak lavírovali ohledně strany Kotleby, LSNS, jakým způsobem, pokud to mají přivést tady na Slovensku nebo ne, tak to bylo taky velmi zajímavá epizoda. Opravdu počkáme si přesně na to formování koalice po volbách. Martine, dáme prostor dalšímu, omlouváme se. Tak, svobodný vysílač, dobrý večer, můžete položit otázku. Dobrý večer, tady Tenda Sklenná. Já jenom maličkost, strašně děkuju vlastně vám jako vysílači, protože já jsem konečně dostal přes, že pan Hlávka vlastně mi umožnil to, nebo řekl mi, že je možnost, že když se domluvím, takže ty knihy jsou dostat i jakoby na dobírku. Povedlo se, je to dobrý, je to skvělý a děkuju, já jsem strašně rád, zdravím vás všechny. Pan VK, skutečně já jsem přečel zatím půlku té první knihy a je to takový vymluvit z duše, jo? Takže to je takový zvláštní a děkuju a jenom si musím přát, aby nás těch lidí bylo víc. Naschledanou, děkuju. Dobře, tak otázka. Děkujeme, otázka nepadla, ale poděkování. Takové lehké statování. My jsme rádi tomu, že protože minule jsme tady měli právě dotaz a žádost, zdali je možné na vlastně dohodu poslat knížku pana VK Superkrize na dobírku, takže po dohodě, jakési ústní dohodě s Adamem Partošem to možné je tedy, samozřejmě pokud nedojde ke zneužívání této možnosti, protože standardní možnost to určitě není. Na deníku N vyšel 29. ledna článek, já ještě se pokusím kontaktovat, respektive kontaktuju Adama, ohledně zase problémů, které má v rámci distribuce těch jeho knih s ohledem na nakladatele, který mu ty knihy vydává. Nicméně máme dalšího posluchače, Martine? Ano, ano, mohu ho nepřipojit. Tak, svobodný vysílač teď už. Dobrý večer, můžete položit otázku. Dobrý večer, zdravím vás všichni pánové. Měl bych otázku na pana VK ohledně globálního projektu. Já si myslím, že globální projekt, nebo si to takhle myslím v hlavě, že to je normálně, jak kdybyste šel na EEG, kde vám nasadil tu přibu na hlavu, pouštěl vám tam nějaký frekvence, bych to řekl, nebo díváte se na televizu, audio tom. A, tak teď mi pán spadl, já jsem ho nechýp, omlouvám se, tak teď nevím, co se děje.
Tak, no, ty jsi slyšet, Martina, ale telefon vypadl. No, nevím, telefon vypadl. Kabel, takže... anebo posluchač. Posluchač, kabel. Takže nevím. Bylo tam něco zase o projektoru, mě tady přišel i e-mail na to, ale jsem, to je zmiňováno v knihách, že jo? Já jsem slyšel, já jsem slyšel. Já jsem slyšel nějakou tu definici. Já už jsem to několikrát vysvětloval. Tohle to není na diskuze, řekněme, v tomto formátu pořadu. To je spíš do, řekněme, úplně jiných prostorů. Lidé, kteří se zajímají o tyto věci, kteří mají již třeba něco načteno a tak dále, já bych opravdu nerad tady toto témata nastartovával, rozebíral je. Od toho jsou právě ty knihy. A to z toho důvodu, aby si je pořizovali jenom ti lidé, kteří o tom mají jakoby ten enormní zájem, že už třeba mají něco nastudováno, chtějí si přečíst a tak dále. Tady v našich vysílání nás poslouchají dokonce děti. Jo, nezletili. No tak ne, děti 7-8 let to ne, ale nezletili 14, 15 let, 13 let máme informace. To znamená, a za to jsme samozřejmě rádi, jo, protože nás poslouchají s rodinou, jo, s rodinou a tak dále. A dokonce i samostatně nás poslouchají. Takže čerpají informace. Potom máme informace o tom, že vlastně propagují na svých školách, základních a středních školách. Takže to jsme rádi, to je super. Ale právě kvůli tomu, že tady nás poslouchají i jiné věkové ročníky, já se chci vyvarovat tomu, abych někde někomu popularizoval některé věci, které jsou daleko za hranou bezpečnosti. Osobní bezpečnosti. To znamená znovu otázky procesu takzvaného okultního řízení nepatří do našich, řekněme, politicky orientovaných pořadů. Pokud chcete nějaké tady tyto informace, tak něco je v těch mojich knihách a pokud chcete hledat někde něco víc, tak já jsem to říkal, kdybyste byli nepřítelem, mojím nepřítelem, tak bych vám řekl, tak si přečtěte Talmud, podívejte se na některé spisy takzvaných hebrejských spisů, to znamená hebrejské spisy v překladu. Oni vlastně byste získali jedině původních hebrejských vydání. Nevím ani o tom, že by byly transportovány nějak do češtiny. Existuje pár anglických s takovým otazníkem kvalitních překladů z hebrejštiny. Různé svědky podmoře a tak dále, kde jsou popisovány v podstatě ještě jakoby starozákonní a pozor, předzákonní procesy, jakým způsobem se komunikovalo, jakým způsobem se otevíraly takzvané kameny, to znamená, to jsou talmudické procesy řízení a to opravdu tady nebudeme rozebírat, opravdu se nezlobte, jo, takže takto, abychom někoho k něčem nenaváděl, jak říká, poslouchají nás i nezletilí lidé a musíme toto být na paměti. Takže dále prostě dalšímu volici. Akorát teď zavolal, takže oberu hned do vysílání Svobodný vysílač, dobrý večer, můžete položit otázku. Ludvík, dobrý večer. Měl bych, mohu mluvit? Ano, ano, slyšíme vás. Dobrý den. Dobrý měl večer. Měl bych na pana VK otázku. Já vím, že ta otázka bude položena směrem do krajských částí České republiky, do měst České republiky. Podívejte. Máme v České republice organizaci, a já vím, že tohle se teď netýká jak politiky do Evropy, do Ameriky, ale jde přímo o vnitřní problematiku České republiky. Podívejte, máme v České republice organizaci, která se jmenuje Správa železničních a dopravních cest. Tato Správa železničních a dopravních cest, na tuto správu byly převedeny všechny vlakové nádraží v České republice a všechna jejich rekonstrukce a modernizace všech těchto nádraží. A je jedno, jestli se jedná o Prahu, o Brno, o další nádraží v celé České republice. Teď se chci zeptat pana VK. Můžou lidé v České republice nějakým způsobem zasahovat do těchto problematik, ať jde o projektování, ať jde o možnost
nějakých pozměňovacích návrhů na to, jak by všechny tyhle ty rozpracované projekty mohly vypadat, a nebo si to Česká republika, potažmo Evropská unie v rámci sítě TEN-T, tedy v rámci celoevropské železniční sítě, řídí sama, a občané České republiky ani jiných zemí do toho nesmí zasahovat. Poprosil bych o rozbor. Děkuji a budu poslouchat. Mm-hmm, dobře, děkujeme. Já děkuji za dotaz. Z právního hlediska, pokud se napletu, že to je státní firma, to znamená, je to firma, která je vlastněná státem, a to vlastně znamená, že je to subjekt, to znamená, má státní subjektivitu, která je zastřešena ministerstvem, to znamená ministerstvo dopravy, předpokládám, SŽDC. A opravdu mě opravte, jestli, abych tady jako neplácal nějaké prostě nepředloženosti. SŽDC je, doufám a předpokládám, že to je státní firma, že to není soukromá akciová společnost, kterou by vlastnily soukromé subjekty. Jo. Vítku, víš, nevíš? Nevím, vůbec tady v tom se neorientuju. Já vyhledám. Nikdo vlastní zastávky, nikdo vlastní koleje, nikdo vlastní vlaky, teď si musí pronajímat, jestli vůbec může jezdit po těch kolejích ten vlak. Já, je to velmi složité, a kdo to vlastní. Teď je tam Arriva ještě do toho a tak dále, tak dále. Já mám za to, ne, jenom zopakuju, že já mám za to, že to je státní podnik, to znamená, že občané do toho nemůžou nějak vstupovat jinak, než jsou volby. Já tady to mám VK, že to je státní organizace, tady koukám na internet. Je to státní subjekt, to znamená, jako občan do toho nemůžete zasahovat, protože to má to státní subjektivitu, to znamená, stát si rozhoduje, a dokonce stát si sám žádá o dotace v Evropské unii. Aby to bylo ještě jasnější. To znamená, státní firma si sama žádá o dotace v Evropské unii na rozvoj infrastruktury železnic, dopravních cest, jednotlivých nádraží a tak dále. Vy jako občan do toho nemůžete zasahovat, protože nemáte s tím subjektem nic společného, kromě toho, že ve volbách zvolíte jinou politickou reprezentaci, která do čela SŽDC dosadí jiné lidi, kteří budou SŽDC spravovat úplně jinak. To je jediné, co můžete dělat, pokud chcete někde dosáhnout nějaké změny. Samozřejmě, že můžete použít třeba ještě, já nevím, občanskoprávní cesty, že například zažalujete SŽDC, že někde by mělo být něco jinak, než SŽDC si naplánovalo a tak dále. No, pokud se chcete soudit se s českým státem, tak si to užijte, ale zkrátka za normálních okolností jako občan do toho nemůžete mluvit, protože SŽDC je státní podnik. Jo, takže tak. Mm-hmm, dobře, máme další hned telefon. Už 7, jestli počítám dobře. Tak, Svobodný vysílač, dobrý večer. Můžete položit dotaz. 7, dobrý večer. Já vás zdravím, pánové. Ahoj. To je moje číslo, ahoj, ahoj. Zdravím, pane VK, tady Petra. Já bych měla jenom otázku, co nás čeká veselého. No, tak. Co veselé? Děkujeme za dotaz. A končím. Dobře, děkujeme. A myslím, že všichni budou poslouchat. Děkuju. Tak fajn. Nevím, jestli na to chceš VK odpovídat, nebo dáme prostor dalšímu. To je nás čeká veselého. Nevím, jestli Lester skončil. Co nás čeká veselého, no veselého, pokud je to myšleno jako skutečně veselého, tak já nevím, co bude veselého. No tak bude Valentína, ne, někdy. Potom veselého bude 8. března, ne, protože to bude hodně veselé, si myslím. Myslím, jestli teda ještě někde slaví, protože takový zprofanovaný svátek. No, co nás čeká ještě veselého? No, ono těch veselostí asi moc není, ale nevím, jak bych měla tady tu otázku reagovat, protože já, nás čeká veselého. Já myslím, že těch veselostí si člověk musí jako připravit sám nějaké množství, nějaké penzum. Málo kdy se vám stane, že vám někdo s něčím udělá radost tam od sebe a už, že by to dělal gratis a tak dále. Můžete si koupit
můžete se třeba pustit třeba mistra Pína, nebo dělat radost, nebo já nevím, si zajít někam do restaurace, udělat si radost z něčeho, z nějakého dobrého jídla a tak dále, tak dále. Nebudeme tady rozebírat. Tak. Fajn, já bych jenom podotkl, že až se bude konat pochod Prague Pride, nebo třeba pochod za marihuanu, tak to bude opravdu velké veselo, zvláště když se budou účastnit houbaři z pražského magistrátu, tak pojďme dál. Dobře, svobodný vysílač, dobrý večer, poprosím slumit ještě to rádio a můžete ano, položit dotaz. Tak jo, slumnu. Chci se zeptat, já jsem čet první půlku první knihy od pana Véka a tam se mluví o, jakož mám taky určitý informace, ale vlastně nefrém, protože tam zatím teda jsem se, možná jsem se k tomu nedostal, Elohim, proč jsem se tam nějak k tomu nebylo, protože mi to přijde z jednoho hlediska. Prostě, pokud byste dotaz mít, předeme nějakým způsobem formulovat, abyste se nezadrhával. Nám je to líto, jo, ale my potom opravdu nemáme čas a voláte navíc po druhé. My posluchače prosíme, aby dali prostor dalším novým lidem, kteří se chtějí dovolat. Zkuste zkrátit váš dotaz, uspíšit ho, prosím. Rozmyslet aspoň větu, záchytné body napsat na papírek. Když už nás posloucháte skoro 3 hodiny, tak něco vyplodit určitě dokážete, tak aby to pak mohlo jít do vysílání a odsýpat. Nuž, tak počkáme, jestli bude nějaký tydlý fan, ještě další. Já jsem tedy teď nekontroloval ani e-maily, to zkrátka už nezvládám, to je trošku nad moje síly tady. Já si myslím, že chudáci posluchači už nám ani nepíšou nebo píšou zřídka, protože už vědí, že těch telefonujících je natolik velké množství, že už rezignovali na tu možnost, aby byly předčítané jejich dotazy v psanou formou, tak doufíme, že telefonující nám usnadní situaci, které teď právě čelíme v rámci hluchého místa, které probíhá. Martine, máme dalšího telefonujícího? Zatím ne, ale máme posledních 5 minut, tak dáme poslední výzvu na nějaký telefonický tedy dotaz, protože samozřejmě zbytek se může rozjednávat e-maily na redakci a tak dále. Tak zkusíme. Možná ještě VK bychom mohli rozvést tu situaci, kterou jsme načrtli ještě koncem té hodiny v rámci koronaviru, pokud máš ještě k tomu něco, co dodat, anebo už bylo sděleno, myslíš celé, protože z toho, s odkazem na článek, který připravuješ, tak nevím, jestli chceš vystřílet munici předem, ale můžeš prozradit aspoň část tohoto článku v rámci firem, farmaceutických firem ve Velké Británii v Americe, které mají vlastnit jaksi antidotum proti, respektive na léčení koronaviru. No a ty dokumenty mám připravené pro článek, já je tady nemám zrovna vyjetý, jako jo, to, to je jenom orientačně, aby se viděli, takový tahák, nebo teaser, takový teaser. Orientačně je to tak, že já to nejdřív musím přeložit z mandarinštiny, jo, takže překládáš Google překládačem? No, tak nějaké znalosti taky mám ještě, no, tak něco, co nepřeložím, tak přeložím z překladače a něco tak jako přímo, no. Dobře, říkám, pánové. Máme 9. doufám asi, myslím, předpokládám poslední. Tak, svobodný vysílač, dobrý večer, poslední asi hovor. Dobrý večer, chtěl jsem se zeptat pana VK na Ježíše Krista, panu Marii, věřím tomu, že tady po téhle zemi chodili, ale chtěl bych vědět jako nějaký původ o tím, jako, jak bych to vysvětlil. Určitě tady nebyli jenom tak, že se narodili Kristu, že se narodila jenom tak. Může se ptat, děkuju. Dobře, děkujeme. Naslyšenou. A děkuju za dotaz. No tohle je otázka do biblických časů. No, kde se narodil Ježíš Kristus? No tak jsem se narodil v Judeji, no respektive to byl Aramejec. No on se kolikrát jako říká, že Ježíš Kristus, to znamená Jezus Nazaretus Rex Jude, to znamená Ježíš Nazarecký král Židů. Jo? Inri. A
To samozřejmě je trošku jako zase taková ta kalech, jo, židovská, protože samozřejmě Ježíš Kristus jako jeho tělo, tedy mluvíme o tělu Krista, nemluvíme o jeho, řekněme, zhmotnění, o jeho entitě, čistě jenom o jeho těle, tak on byl Aramejec, on nebyl Žid, byl Aramejec, ale samozřejmě, že někdo teď začne zase argumentovat, že semické kmeny a tak dále, jejich členění, a ano, byl to Žid, jeden ze semických kmenů a tak dále, Kanáci a Aramejci a tak dále, tak dále. Začneme se do toho strašně ponořovat. To není podstatné, to není důležité. Pokud jste četl tu knihu, pak volající tu knihu, tu druhou knihu, tak tam jsou v podstatě toto téma je rozebrané, to znamená původ člověka, a nemluvíme přímo o původu Krista jako takového, to znamená ono stělesnění Boha na zemi v podobě Krista. Původ člověka je samozřejmě daleko za hranicí 6000 let, což vlastně tvrdí a káže Bible. To znamená, že 6000 let je stáří lidstva, není samozřejmě. Vyvracejí to nejenom geologické nálezy nebo jednotlivé archeologické, antropologické nálezy. To je taková ta církevní rovina, ale těch 6000 let před naším letopočtem je zkrátka ta bezpečnostní linie, za kterou se dnešní věda, ta oficiální věda, nikoliv ta, řekněme, věda skutečná, ta schovaná, že někdo by mohl říct, věda, která není ta oficiální, tak samozřejmě se zajímá o tato období. Ale oficiální věda se tváří, že za hranicí 6000 let před naším letopočtem byla jenom tma, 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 nic dalšího tam nebylo. Byli tam nějaký neandertálci, byla tam nějaká doba lidová, 10 000 let, kdy končila před letopočtem a tak dále. Znamená taková ta hranice té neurčitosti od 6 000 do 10 000 let. Znamená to taková to hluché místo, že něco se řekne, ano, něco bylo 7 000, 8 000 let před Kristem, tam něco bylo v Jižní Americe a tak dále, tam něco se našlo a tak dále, ale moc se o tom nemluví a nechává se to v té pozici toho klidu. To znamená 6 000 až 10 000 let, to je takzvaná ta šedá zóna, ta gray zone. No a 10 000 let, to znamená konec doby ledové a doba ledová až 100 000 let před naším letopočtem, to je doba, která je úplně zapovězena. Civilizace, které byly na této planetě v době zalednění, o nich já vlastně píšu v té druhé knize, tak z nich vychází původ dnešního, řekněme, člověka, nebo to, čemu říkáme člověk. Ale především z těchto civilizací vychází původní nejstarší lidská rasa, rasa Židů, židovská rasa, nejstarší. A konkrétně se jedná o krevní linii Amšalach, to znamená původní krevní linie, takzvaná krevní linie z Bohu, která pochází z Nefily. To znamená, to je krevní skupina definovaná krevní skupinou 0, RH, negativní. Jsou to přímí potomci, descendants, přímo z Nefily. A největší zastoupení této krve mají Židé, dále Paskové ve Španělsku a některé další národy, mezi nimi i Inuité, inuitské národy v severní Kanadě a tak dále, ale jak říkám, hlavně a především Židé v původní krevní linii Amšalach, to znamená Amšalach sestoupivší nebo v linii Bohu Amšalach. To znamená, proto oni mají kontrolu nad všemi procesy řízení. Já, když třeba se setkám s nějakým člověkem, se kterým mám spolupracovat, mluvím třeba o firmě a tak dále, a třeba rada pro vás, někdy, když budete třeba podnikat, nebo budete chystat nějaký projekt, nebo se budete pouštět do něčeho, tak já dávám někdy lidem takovou tu kontrolní otázku: řekni mi, co víš o Židech. A většinou lidí tím vyděsí. Oni vytřeští oči a začnou
co je to za otázku, tomu nerozumím. Já říkám, normálně mi řekni, co víš o Židech. A většina lidí, která vám tady to nedokáže odpovědět, tak s nima já biznesy dělat nemohu. A to z toho důvodu, že ti lidé nechápou, co jsou to takzvané vyšší procesy řízení. A abyste mohli s takovým člověkem dělat biznes, musíte mít k němu naprostou důvěru. Ten člověk musí vědět, kdo vládne tomuto světu. To znamená, musí vědět, kdo disponuje veškerými vědomostmi o této planetě, technologiích, kdo je nejpokročilejší, řekněme, skupinou lidí, kdo jsou takzvaní descendenti, to znamená ti, kteří vycházejí z Nefilim a jsou to Židé. Konkrétně tedy ta původní skupina, která vychází z Nefilim. Pokud člověk, některý, se kterým takto jednáte, zná odpověď na tuto otázku, tak to znamená, že před váma sedí kádr, který je takzvaně zasvěcen. Na takové lidi já si potom dávám pozor. Pokud vám člověk na to neodpoví, tak znamená, že je takzvaně nezasvěcený, neví o tom. Můžete s ním spolupracovat, ale není kádr. Znamená, nezná souvislosti. A mě třeba překvapilo, už před lety, a to je, no, to je možná 10 let, 12 let zpátky, měl jsem jedno takové jednání a přesně tohleto jsem zažil, kdy se dostal tady tu otázku a já jsem na ní samozřejmě reagoval tím způsobem, jakým bych reagoval normálně. Reagoval jsem proti otázku, řekl jsem, ptáte se na Židy nebo na Chazariát. A tím to bylo vyřešené. On řekl, usmál se a řekl, a je mi to jasné, je mi to jasné. A už nikdy ta otázka nepadla, už nikdy. Ta spolupráce pokračovala výborně, všechno. Ale takhle oni si vás zkrátka zkouší. Tímhle tím způsobem. Jestli vás mohou využívat jako goje, jako tupé goje, anebo jestli jste znalí procesu řízení a musí si na vás dávat pozor. Takže tady tím způsobem já jakoby ukazuju, že někdy v některých situacích, v některých chvílích je třeba se dívat na všechno, co probíhá kolem vás, trochu z jiných pohledů, jakým způsobem se dělají biznesy, jakým způsobem se navazují vztahy, jakým způsobem se dělají kontakty, jakým způsobem se dělají třeba i média, jakým způsobem se ovlivňují politické procesy řízení, takovým způsobem, abyste mohli takzvaně přežít, abyste se nestali jenom loutkou, která je tupá, slepá, hluchá, je na provázkách a je vozena buď takzvanými Chazary, vedena, to znamená Chazariát, nebo někdo by řekl Kaganát, anebo je vozena a voděna chasickými. To znamená v jedné roli nebo v druhé roli. No a pokud bychom měli tady to naše dnešní povídání nějakým způsobem ukončit, tak já bych chtěl říct, že na alternativě vždycky platí jedna taková zásadní poučka. Kdokoliv vám tají a končí svoji diskuzi na téma ve chvíli, kdy dojde na tématiku Židů, takový člověk je buď za A diletant nebo v jejich područí. V obou případech se vám má rozsvítit červené světlo. To je taková rada, kterou můžete někdy použít, někdy ve svém vlastním životě, ve svém vlastním podnikání, při jednání v bance, při zkoušení žádání o úvěr a tak dále. Ale jak říkám, to by bylo na jinou diskuzi. Na to opravdu nemáme čas, protože máme 7 minut po 22. hodině. Takže já se s tebou takto napřímo a rovnou rozloučím, Vítku, i s tebou, Martine. Já doufám, že dneska se vám to v rámci těch technických problémů, které jsme měli, že se vám to líbilo, že jsme vám přinesli nějaké zajímavé informace. No a uslyšíme se opět za týden po 19. hodině. Já už říkám raději
po, než od 19 hodin opět probereme aktuální témata z dobovaj ze světa. No a do té doby vám přeji krásný, pěkný víkend i následující týden. No a pro tuto chvíli vám přeji krásnou dobrou noc. Já ti taky zdravím, VK, měj se krásně, hezký víkend a úspěšný příští týden, to samé tobě, Martine, i hlavně vám, milí posluchači, děkujeme, že nás posloucháte, že nás podporujete, že sdílíte naše pořady, no a příští pátek se s vámi těšíme s šéfredaktorem alternativního zpravodajského portálu Aeronet.cz, panem VK, a samozřejmě my s Martinem se s vámi budeme setkávat i během víkendu, i příštího týdne na Svobodné vysílači, který vysílá 24 hodin denně. Takže to bylo všechno, Martina, ahoj, měj se hezky, zdravím vás všechny a od mikrofonu se loučí Vítek. Hezký večer, případně dobrou noc. Také. Mějte se krásně, zdravím vás oba. Děkujeme, dámy a pánové, za jakoukoliv podporu a všechno už vlastně řekl Vítek. Takže naslyšenou a 22.2.2020, tedy za dva týdny v sobotu, naviděnou u Tří Bernardínů v Praze, Modřanech na srazu Svobodného vysílače CS. Takže toť pozvánka pro všechny. Prosíme, pomožte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad nasdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.